po delší pauze, ale hráči si musí ještě vždycky vyměnit periferie, vyzkoušet si smartcasty, senzivitu, přece jenom nejste doma, takže potřebujete si to jako nastavit podle toho, aby vám to vyhovovalo. Přece jenom, když někam dojedeš a nemáš své prostředí, tak se cítíš takový jako, musíš to zkusit, jak to funguje, přece jenom, i to má vliv na tvoje hraní, ty potřebuješ co nejpřesnější, potřebuješ hrát co nejlépe. A ještě když tomu lanka, tak chci být opravdu co nejlepší, takže my se omlouváme, když ty pauzy budou něco delší, ale bohužel, my za to nemůžeme, takže hráči snad tedy nás vyslechnou a budou něco rychlejší. Ale co nás čeká, je další zápas, a to přesně Neofighti proti Inside Games, Illumináti, což samozřejmě není hlavní Inside Games tým, ale myslím si, že nás čeká velmi už trošku vyrovnaný zápas. Přece jenom na jedné straně už vidíme tam Resty, Nevada, Milane, Kane, na druhé straně ale Xeru, Balos, tam Vory a Denik. Denik jakožto support Exatusu je tady hostuje, ale Vory. Vory a Denik, to bude velmi zajímavý botlane, protože oba dva jsou to velice kvalitní hráči. Uvidíme, kdy to spolu půjde a co hlavně Denik znovu ukáže. Pojďme se tady vrnout na ty první zabranované čempy. První, který je Gnar, jak jsme říkali. Co myslíš o Gnarovi? No, Gnar je standardní pick, je to nejsilnější top laner v mid late gameu. Má jak engage, má jak relativně lehkou linku díky vysokému range, dlouhému range. A jeho ultimátka, hromadný stun, náklidně až na 5 hráčů. Zkoumitvaní například s Jarvanem. To je smrtící kombo, to všichni víme. Na druhé straně Z, tak Ikarik už ukázal, co dokáže Z, když má pár killů. To samozřejmě funguje dobře i na split push, protože málo kdo vytejí Zeda. Jakmile má Z třeba 3 killy, kdo ho zabije? To je velmi důležité. Dalším banem je Ahri. Ahri, tu jsme dneska viděli několikrát zabanovanou, jednu dokonce hranou, sice lehce neúspěšně ze strany, řekněme, slabšího hráče. Každopádně Ahri má furt stále velký potenciál. A když už zabanujeme Zeda, který v podstatě ničí každou linku, i před šestkou, i po šestce, tak musíme zabanovat i Ahri. Tak. Na druhé straně je ban na supporta. Jaina, to je výborný příklad disengage supporta, který uchrání před Vi, Jarvanem, před kýmkoliv, kdo chce jít dopředu, i před tím Gnarem, že je banovaný. Jakmile hodíš to tornádo, zachráníš tak svůj tým. Na lane fázi máš štít, máš tam ještě ultimátku k dobru, která nejenom že dá disengage, ale navíc i healuje. Velice, ale velice oblíbený teďka support. Třetí ban Nidalee. Nidalee, toto je úplně samozřejmě i ban. Nechci nikomu dát Nidalee, dám někomu Nidalee a dám mu malinkatý prostor. On dostane jeden kill, tu chvíli třeba postaví masku, nebo dostaví jungle item, postaví se penetration botu. A jede. Nezastaví to nic. Chodí do enemy jungle, kde si může bez problémů koukolit. Tam by trefí jeden dobrý spear na někoho, má z toho další advantage. A třetím banem je Xerath. Přece jenom dneska jsme taktéž Xeratha viděli a Xerath opravdu těží z té obrovské vzdálenosti, na kterou on může být celkem v pohodě. Ale se mi teďka víc zajímá, Insidey vidí Kalistu. To je opravdu taky ten Aimazev pick, mi přijde, že jakmile AD carry teďka vidí Kalistu, tak si ho chcou prostě vzít. No, je to pick, je to buď picknuto nebo bannuto. Všichni víme, že Vory Kalistu hodně hraje, je to silný šampion, ještě ho párkrát nerfnou, a když ho nepicknu, já dostane ho nepřítel, a to přece nechci. Tak tady opravdu Insidey to zkusí, ale teďka nevím, kdo u Insideu bude teďka carry a co Vory zvolí. Na druhé straně Xerath, Irelia. To je champ, je jedno. Jak vy odejdete z té lane fáze, jak máte už Trinity Force, tak jste k nezastavení. Ohromně silný champ. V jungle Balos za Lee Sina. Balos je za prvé agresivní jungler, za druhé Lee Sin mu vyhovuje a Lee Sin výborně snowballuje v early. Jakmile pomůžeš jakékoliv lince, tak to musí využít. Na druhou stranu se podíváme, jak ty týmy jakoby efektivně tradí. Máme tady first pick Kalistu, na druhou stranu máme Irelia. Irelia je taky stejná, silná a oba dva dokážou carrytnout hru. Nedostanu, tady máme first pick, nebo vy, první pick junglera Lee Sina a na opátku zde je Jarvan. To jsou prostě vyrovnané picky a promyšlené taktiky, oni picknou to, my pickneme tohle. Na druhé straně je zase to combo, Kalista Blitzcrank. Jakmile hodíte Blitzcranka dopředu, tak je to první stun, může přijít jeho Ečko, ultimátka, utéct, hook a takhle to prostě funguje, nebo naopak. A ultimátka a najednou letíš a letíš do enemy týmu, což není moc příjemné. A jak jsme mluvili, Jarvan bude ve hře, on nemá proti sobě Jailu, takže on se nemusí za tolik tak obávat, že bude ten disengage. A jsem právě zdravý, jak zareaguje. Vory pikuje asi jedno z nejsilnějších AD carry vůbec, a to Gravesa. No, Graves se musí piknout, co mu zbývá jiného, možná Lucian, je proti němu Kalista a oni musí vyhrát linku. Kalista je hrozně silná i na tom svém levelu 6, ale před levelem 6 není tak silná a v toho musí Vory využít, získat aspoň řekněme 15-20 CS, případně udělat efektivní lane swap
pořádně ho využít. Určitě. Co se týče na druhé straně, že bych chtěl resty pěknout Renektona na topu. Přece jenom Renekton teďka dostal i po tom reportu je stále ještě hraný. On ukazuje, že je opravdu silný a mě zajímá, pokud by to mohl být eventuálně German na topu. Ano. A jak vidíme, tak Vi v jungle taky velmi silná. To je zase další iniciace, další možnost překvapit nepřítele. Zde je taky o to, že musíš mít lehce vyvážený tým. Nemůžeš si pěknout late game šampiony a early game šampiony. Vidíme zde Kalistu, to znamená potřeba nějakou early game šampiona. Přesně. A to je buď full damage Jarvan na topu, případně Renekton. Na druhé straně... Prosím, to ne. Na druhé straně máme ve fialovém týmu Irelia a Leblanku. Leblanka early game carry dokáže zajistit objektivy, Irelia potřebuje tu Trinity a pak jakoby carry role se přesouvá na ní. Tady to vidíme, že na druhé straně to zrovna bych pochopil po reworku a Teemo rovná se Syndra. Proč? Syndra? Proč zase ne, přece jenom Syndra přes ten svůj, sice dostala nerf, v early není zas tak, do té level 6 není zas tak, jak bych to řekl, silná, ale dokáže potrápit jenom tým. Mě zajímá, co pěkl nepřátelský tým, jo, Leblanku. Leblanku. Mhm, to jsme viděli už z tradu Fakera, který viděl Leblanku, pěkl si Syndru, a i přesto, že prohrál linku, jelikož Syndra je lehká na ganknutí, tak její all-in potenciál, i bez Deathfire Graspu. Ona tu Leblanku smaže svojí ultinou, pakliž hitne aspoň jedno kvéčko a má pět koulí, rovná se IKáčko, pakliže Leblanka nepojede jako druhý item Abyssalku. To je vlastně donucení Leblanky, aby hrála moji hru. Jo, ty jsi přizopil na ty tvoje pravidla. Na druhé straně tam byl ten Zelan, dostal rework. To jsem ani neviděl, popravdě, ještě byl tam Denik, nevím teda, jestli Denik taky nedá nějakého placeholdera, ale to by nám určitě kluci napsali, že bychom se opravdu dočkali. Necelý týden po reworku šampiona jako je Zilin ho vytáhnout a hrát ho na takhle velkém turnaji? Uvidíme, tady teďka se teda projdeme. Na topu tady to bude Jarvan v jungli, Vi na midu, Syndra na druhé straně, na topu Xerud za Irelia, Balos, Lee Sin, Vody měl Gravese, tam byl v midu vlastně LeBlanc a zajímá mě, jak to bude dál, protože tam samozřejmě byl resetu Kalistu. Kalista a Blitzcrank proti Zilinovi a Gravesovi. Ta ultimátka strašně pomáhá, pokud na to nedáte pozor a opravdu usmrtíte někoho, kdo má na sobě tu ultimátku, tak dáváte strašný prostor, třeba ať to bude Vory, zase o Gravese, umře Kerry, vrátí se znovu. Já myslím, že tenhle zápas nebude ani tak ukázka síly Zilina, spíš to bude takový poučný zápas pro nás, abychom my ohodnotili jeho sílu. Já se přiznám, já jsem proti novému Zilinovi hrál jenom jednou na midu. Má dokonce stun a přes svoje. Má dokonce stun, ale musí se k vám dostat, ale. Zas má slow, což taky dokáže celkem má, buď spí teda třeba jak na Balsa, jak na Xeruta, kdy mu dá vlastně, anebo má disengage slow třeba jak na Melaneo nebo na Nike, ale bude to zajímavé, protože tohle to už jsou silnější týmy, to už je opravdu, to jsou neofati, které znamená, i když mají tady host, když mají tady dva hosty, stojící hráče na midu a na supportovi, tak stále si myslím, že jsou to velmi silný celek, zatímco Inside Games Illuminate, to jsou takovým, jak by to řekl, vedlejším týmem Inside, už to prostě došli se na to akorát lámko, aby si zahráli a ukázali tedy, jestli můžou jít proti enemy týmu. Bude to teda velmi zajímavé, mě by zajímalo, napište si určitě do chatu, komu fandíte, jsou to neofajti nebo insidi. Tady mám, kdo tady má víc fanoušků a popřípadě pokud chcete fandit naživo, tak dojděte do Reloadu, kde všechny ty zápasy probíhají, podpořte své favority, řekněte si autogram o fotku, já si myslím, že kluci budou jenom rádi, že mají nějaké ty fanoušky, že někdo dojde, aby je podpořil. A i my budeme rádi, že tady bude čím dál víc lidí, pomalu si tady schází hodně lidí, máme kolem 2 hodiny, tady reload se nám pomalu a listě plní. A já říkám, 2,5 minuty máme ještě tady ten delay a jsme tak mohli probrat. Ty první kola vždycky jsou o tom, že se vygenerují ty silnější týmy a našli jste i loser bracket, takže ty slabší týmy se tam poperou spolu. Ano. A pak se to nějak tak prolije až do toho finále loser bracketu, s kterou můžu ještě postoupit, což je velmi pro ně pozitivní. Naopak, jak jste v tom loser bracketu, tak furt dostáváte silnější a silnější hráče, takže ta šance, když máte v prvním kole, je opravdu malá. Ale co bychom mohli probrat, je možná dvojlinka, botová linka, kde by se utkali 2 proti 2. Já si totiž vůbec nejsem jistý, jak by se mohla vyvíjet. Ty minuješ supporta, já chápu, že zase Zilina ještě nehrál, ale jaké jsou tady možnosti? Nesmí samozřejmě dostat žádný hook od Blitze, tam to je smrtelné, protože jakmile dostaneš hook, tak i hned Kalista jde pro tebe agresivně, snaží se co nejvíc nastakovat a tím svým Ečkem tě ještě zpomaluje, takže stále jde do tebe. Na druhou stranu, pokud se ti povede poukovat skrze Graves a Zilina, tak máš částečnou výhru, protože ten pouk není vůbec malý. Na level 6, co dokáže Graves, je neskutečné. To opravdu jakmile má třeba BF Sword
a dokáže dát opravdu ten ohromný damage. Navíc má za zády Denika, ten má jak Ignite, ano. Tak samozřejmě má svou ultimátku, kterou bude chtít podpořit své AD carry, a to si myslím, bude velmi důležité. Navíc mají Bowser jungle jako Lee Sina, který také asi bude chtít pomoct. Bowser bude určitě chtít dělat playe a možná právě kvůli Bowserovi zde vidíme to Zilina. Bowser bude chtít dělat ty velké playe už na early levelech a pakliže přijete jako level 7 jungler na bot a budete tam mít Zilina, který už dostane level 6, dejnete bot. Co může ta Kalista dělat pak, když odletí do nepřátelského týmu? Přesně tak, uvidíme, jak se bude vyvíjet a ten mid matchup takhle, že Zira proti Lissandra, teda Syndra proti LeBlanc, jak jsi říkal, LeBlanc může vyhrát lane fázi, může ale vyhrát. V postupné té fázi té hry je Syndra o hodně silnější. Mm-hmm. Zde jakoby není až tak velký rozdíl v tom damage, který oba šampioni dělají, ale v tom, co nabízejí týmu. Leblanka pak, když někomu chce dát snare, musí skočit in a stejně trefí pouze jednoho člověka. Naopak Syndra půjď si uvědomí, už jsme hodně v lejtu po 40. minutě, moje ultimátka nikomu neikáčkne, buď případně mají Zilina, tak může použít ultimátku k tomu, aby získala 6 koulí, potom hodí svůj stun a kdo ví, třeba se pobude stun na 4 lidi na 2 sekundy, co víc si přát. To je velmi dobré, protože tam přichází iniciace od Jarvana, Vi a najednou máte k teamfightu výborně zaděláno, protože tam ultimátka od Kalisty, která posílá blice, prostě běž do vzadu, stunni, dej hromadný silence a najednou máte to kombo, které vy chcete odehrát. Jakmile ale tohle to nevíde, máte velký problém, protože vy jste víceméně spoleháte na to kombo. Vy spoleháte, že někdo někoho catchne, protože ta iniciace vyjde, ale jakmile se dokáže Neofight ubránit a dokážou vlastně se stáhnout ten pravý moment a vlastně jít hned dopředu, vlastně tě nahnat, tak tady si myslím, že budou se Neofighti silnější, protože ten pick mají tomu způsobený a to odhalíme za pár vteřin, protože už je tady první hra mezi Inside Games Illuminati a Neofight a já doufám, že bude nějaký invade, podání zase Blitzcranka, kde se zkusí vyklát. Máme zde Blitzcranka, máme zde Zilena. A Blitzcrank rozhodně udělá v early game mnohonásobně víc. Tak uvidíme. Já se zeptám na to Zilina, přece jenom. Ještě jsem ho pořádně v kompetitivu neviděl. Ale myslím si, že on se hodí. Právě skrze tu svou ultimátku, jde tam velmi platným článkem. A teď to vypadá, že Inside Games si chcou pohlídat ten bot. Kvůli jakémukoliv způsobu, že by třeba Blitzcrank chtěl jít někoho huknout. A tady je ten moment překvapení na straně Inside. Oni tam mají var. Jakmile se někdo přiblíží, tak ví, že můžou huknout a najednou by to mohl být kill. Na druhou stranu víme, že tyhle týmy jsou opravdu zkušení a je jim jasný, že už je po jedné minutě ve hře a teďka už přece nikam nepůjdu. Teď je mi jasné, že tam ty lidé už jsou, případně už tam byli, mají tam vardu a plánují něco jiného. To bylo velmi riskantní, tady vidíme na riveru hned dvě vardy, takže zase ohlídání právě ze strany Neofightů. Nechcou riskovat jakýkoliv buff, nechcou riskovat jakoukoliv ztrátu. A já si myslím, že to je to, co jsme chtěli vidět. Konečně pořádně vyrovnanější zápas, který bude opravdu až na krev, až se tady ukáže, že jeden z týmů je lepší. Ale zase Neofighti se celkem vezou na vítězné šňůře. Daří se jim celkem ovládat tady ty kompetitivní hry. A uvidíme, jestli Insidi budou problémem, anebo naopak Insidi překvapí. No, tým Neofight sice má dva záskoky, ale jsou to jakoby pevný tým, mají zkušenosti, jsou řekněme sehraní minimálně ti tři hráči, ale ti dva máte kvalitní jádro, ostatní hráči se přidají, přizpůsobí se tempu hry. Na druhou stranu IG Illumináti jsou řekněme kvalitní hráči, mají mnoho zkušeností a jsou na stejné skillové úrovni soloky. Vidíš, zde je ten respekt, který v minulé hře chyběl. Vidíme, zda jak tomu bude a přece jenom hodně mě zajímá ten bot právě v podání Warrior Denika, kdy ta kombinace bude velmi zajímavá. Kdy bude často agresivní AD carry a doufám, že tady Denik přistoupí na ten jeho styl hraní a bude se snažit takovým způsobem tomu Warrior podržet, ale ten grab byl jen tak tak ten a tak, že Nevada se s ním nechce párat, už od prvních vteřin nechce hukovat Denika. Kdyby ten huk vyšel, tak to samozřejmě dopadne pro Denika nemozecky, protože i netresty by se do něho musel obrátit a myslím si, že Denik na to, jak je squishy, tak by dost, ale dost zaplatil. Můžeme se podívat také na junglery, nebyl zde žádný counter jungle play, oba začali společně s pomocí svého týmu. A postupně se přesouvají, ovšem Lee Sin se pokouší o level 2 gank. Postupně se přesouvá na to. Přesenom má red buff, můžete to dovolit, uvidíme zdali pak, ale Xerud nevystraší, že je na klik, aby byl poslední redou, tam už Bálos nic neudělá. Takže to byl counter jungle v porání Bálose, který se kouknul a viděl, že
Melanie tam ještě nemá hotový svůj blue buff a vidíme, že pomalými kručky se mu dostane dozad a jsem zvedal, jak tohleto balón vymyslí, protože má smite a to bude velmi zajímavé, už se pouští do Melanieho, ten neví, co se od toho má myslet, samozřejmě Balos chce ukořistit first blood, uvidíme ještě flash, red buff dělá své a Balos má first blood. Ale zároveň na midové lince. Pozor, Denik, to je ten damage, o které jsem mluvil, Nevada flashuje, tady to vypadá, že Rexy si odnese první kill, on ještě bojuje, aby pomstil svého supporta, damage, který ale vyprodukoval, jak Blitzcrank, tak Kalista je příliš velký, to vypadá, že Resty chce jí pro double kill, Bory ale bojuje, dokázal to točit, ještě to otáčí, Nevada dělá co může, ale ten damage v podání Gravese, Bory, Pirát měl double kill, ale to by bylo příliš riskantní. Bory perfektně využil svých vlastních minionů, kteří udělali minimálně 200 damage, co mu zajistilo možnost obrátit a nebýt mana shieldu u Blitzcranka, získal by double kill pro sebe. Ale to, co jsme si nevšimli, byl solo kill LeBlancky na midu, která zabila na svém levelu 3 Syndru. Přesně tak. A dokonce bez použití flashe. To je velmi důležité, přece jenom pokud teďka má flash, tak se musí bát. Nevada vystrkuje růžky, ale creepy před Borym mu dělá jakou tu zábranu, mě nehůkneš. Já si myslím, že tady se měli spokojit, ale ta counter jungle v podání Balose. Melanie nemá žádný buff, nemá wolfy, nemá ani žábu a brzo s takovou nebude mi pomalu topaře, ještě že tam položil pouze vardu. Balos, jak jsem říkal, je opravdu agresivní jungler, který opravdu tu svoji práci dělá výborně. Má early junglera a je potřeba využít tu agresi. A to zajistě plně využívá už ten spellbug znovu, další tady to bude stejně asi kill, kde Balos bez problému trefuje svůj spell. Zeud musel odflashovat pryč, ale znovu Balos přes svůj Sonic Wave se dostává za svůj target a dělá problémy. Dalším gangem Zeud nebude moc odflashovat a tady nastávají velké problémy a navíc Kamzík má pomalu tu advantage, kterou bude chtít získat další kill. Zase mi líbí přístup LeBlancky, i přesto, že získala Frostblast, nyní získala enemy flash, tak stále se nesnaží Linku pushovat, ale chce využít Balosovy síly a neudělat chybu. Přesně tak, ale Xerud ví, že Kay je nadamagovaný, takže si může těch tradech věřit, přece má true damage, má tam nějaký ten sustain a tomu hraje do kary, takže on chce využít to, že vede o 15 CS, což je samozřejmě dělá i chvilkově level a uvidíme, jak to půjde dál, jak se změní level 6 přece jenom. Tam to bude velmi zajímavé a bez junglerů si myslím, že zatím Kate to bude mít hodně, ale hodně těžké. A kromě Balosovy agrese jak na midu, tak enemy jungly, tak zde vidíme i jeho dopad jeho genku na topu. Jarvan by měl být v tuto chvíli o něco silnější nebo přibližně na stejně silný minimálně, ale rozdíl v CSK 17 CS v čátku 6. minuty. Je opravdu dost a vidíme, že Xeru toho dokáže značně využít. To jsou ti zkušení hráči, kteří ví, když mají advantage, co si může dovolit, jak moc můžou jít do svého oponenta. Protože oba dva mají flasku, ale tím, že Xeru kontroluje to, tak je relativně v pohodě. Hlavnička, kam zjímá blue buff, což znamená jediné, větší agresy, ale hlavně, on vyhrává na ultimátku, na lane fázi, která má cooldown, třikrát menší jak chudák Zeud. No ale ještě ultimátky nemají, to teprve přijde a v tu chvíli získá. Podle mě ale Syndra větší výhodu. LeBlancka může jukovat, ale pakliže LeBlancka udělá jednou jedinkrát chybu, tak Syndra ji dokáže potrestat. Minimálně tím, že LeBlancka bude muset okamžitě recall, a než se LeBlancka vrátí na linku, tak Syndra bude mít znova ultimátku. To vypadá, že Balos sice pohlídat enemy red, přichází tady teleport, takže Kay nemůže jakýmkoliv způsobem pomoct na botu. A Xeru se tím svůj teleport četří, vidíme. Ano, četří si teleport, takže jde čekat asi nějaká agrese. Balos znovu čeká na Melanie, to se ale vůbec nelíbí. Balos pokračuje dál, ale přes svůj vardu si jde pro další kill. A stačí jde auto attack. Balos to zvládá, ale pozor, máš tam návštěvu netrefený, s tom by mohl jdou tam mrzet. Balos to jukuje, tohoto je výborná. Tím reakce Balose, která ale potřebuje mít follow up, nakonec huknutý pouze Kamzík, ten bez problémů se zpátky vrátil. Výborně, Balos dělá to, co umí, otravuje a otravuje. Perfektně zahraný play od Balose, ale taky nádherný follow od Kamzíka. I přesto, že neudělal žádný damage, nezískal žádný kill, tak možná zachránil Lee Sinovi život. Přesně tak, a to je velmi důležité, to chcete mít follow up, abyste věděli, že i když jste celkem deep, tak máte někoho za zády, který vás podpoří, stejně jako tohle draka, kde Kamzík kontroluje ten prostor před drakem, kde nemůže ani tím vůbec nic udělat, toho to bude celkem malacený a tady vidíme ten rozdíl. Takže minulou hru ten drak padal, teďka ani neopsal menu. Melanie znovu má návštěvu a Kamzík je opravdu dotěrný s Ignitem, to zřejmě asi zvládne. Melanie ví, co má dělat, má 0-3, 15 CS, má čtvrtý level,
proti 7 level kam zíbo, tam nešlo to udělat. Tam opravdu neměl šanci, a to je to, co vy potřebujete, zničit enemy junglera. A on pak nemá impact na vůbec hru, stejně jako Xerud chce zničit Keje, který ale ještě má svoji ultimátku, uvidíme, zdali pak Xerud si odnese kill. Xerud vypadá, že asi tuší, že s Kejem to nebude jen tak, protože má flash, má takový kataklizmu, ale velí tomu toku. Teďka získá další CS, bude to pomalu, ale rychle směřovat to na 24. Podívejme se, já jsem říkal, že by to měly full AD Jarva, neměl ani první 2-3 itemy. A on má takový respekt z Xeruta, že staví armu. Uvidíme, zdali pak nebude mrzet, kdyby možná o něco lépe tradil, tak přece jenom má výhodu. Co je důležité, Forey s Denikem přežili celkem relativně ty levely do těch level 6 a teďka Denik bude mít ultimátku a už dokáže protektit jak sebe, tak i Forey, i když schytá ho, jak mu to teďka možná nebude to vypadit. Má tam stále tu pojistku v podání své ultimátky a hlavně Warrior obrovský damage a to je na CSK Advantage, tam je taky znát. A Bálo znovu spěchá na to, kde Kay nemá tolik hotu, jestli pak trefí Sonic Wave, tak je konec, jen tak, Kay si mohl oddechnout. Bohužel Bálo má se svůj flash, ale stále neměl ultimát. Na druhou stranu Bálo se není v situaci, že kontroluje plně enemy blue buff. Chudák, Melanie, Bálos tam má přesně dané, kdy se to spavne, takže už tam zase pospíchá dozad. Melanie neví, co se to má myslet, kam si tradí Zeuta, uvidíme, co z toho bude. Nakonec jsou také ty nepřátelské výměny názoru, kde za samozřejmě kam si to získává víc, skrze to svůj ultimátku, skrze to, že má dva killy. A za ní vypadá pro něho velmi, ale velmi dobře. Melanie je opravdu zoufalý, má level 5, potřebuje získat ten svůj blue buff, hlavně asetka pro své, on potřebuje získat ještě nějaké ty extra, aby měl Assault and Battery, aby ty genky byly efektivnější, aby byl prostě celkově příležitý procentní. Skoro je 1:5, ale podívejme se taky na goldy. 2500 goldů, to není skillu, to je z farmy. Jak to vyhrává? Tak dokonce i botlinka Vory dominuje nad Kalistou v podobě Restyho. O 30 CS a zde nebyl žádný dopad junglera. Přesně tak, tam je to opravdu jenom o tom skillu, jak i díky tak se potká, kde tedy Nevada sice dobře huknul v začátku, ale od té doby i kdyby nic se nestalo, tam opravdu oba dva farmí a tohleto víc vyhovuje Vorimu, který to užitkoval o mnoho, ale mnoho lépe. Za hůvě bude BF Sword, což mu zase pomůže. Melanie by rád si už konečně odnesl ten blue buff. Bálo svým kopem ukazuje, že tohleto je prostě jeho jungle, že je úplně jedno, kdo tam chodí a kdyby taktéž mohl mít problémy, Xerud je za zády, tam škází i Kamzik, kej pochopil, ne, tady já stát nebudu. Krásný místná Pinkwarda, bohužel potřená. Naštěstí. Zde Kai se pokouší bránit vlastní jungly, ale nemá nárok to dělat. Prohrává 1v1 s Xerutem a navíc je Xerut a Bálos nará. Bálos sice nemá svůj kick, ale stále má flash a je potřeba se ho bát. Melanie a impact na tuhletu hru je velmi, ale velmi kumulový. Přece jenom on ztrácí veškeré buffy a ten damage páni Xeruta je jenom zemní itemem. Zde vidíme nového Zelina, pokouší se umístit své bomby. No, ty bomby jsou teďka něco otravnější, jak ti dají stun, tak to značí v teamfightu už celkem problém. Předtím to bylo dobře, ale damage, ale není zase takový problém, že by Vory to chtěl zkusit, protože má BF Sword a ví, že ten damage je daleko větší než má Resty, ale Resty může ustopat. To je ta krása mechaniky, Katagonion Kay si řekl, že zepře svému nepříteli Xerud musel vyflashovat, nicméně Xerud si odnesl svůj první kill, což je pro něj strašně důležité. Máme zde Kay se pokusil ještě vyflashnout ze svého vlastní ultimátky. Už to zdaleka nestačilo, k Serutovi zbylo více než 300 životů. Ty džunky jsou umělé blank, ještě Ignite, ale ultimátka přichází od Zeuta. Tohle vypadá, že ale Kamzik zvládne o mnoho lépe. Přece jenom Morello Miko na jeho straně mu dodává odvahu. Vory je v situaci, teďka je na V2, už tam má ale svého supporta. Pouší se i Nevada, ještě teleport. Nevada pochopil, že z tohohle asi nevíde nejlépe. Ještě flashuje ultimátka od Voryho, zkouší na demičovat Nevadu. Ultimátka od Kalisty ho hodila k sobě. Assault and Battery, double kill pro Xeruta, stejně ale jako shutdown pro Melanie. Melanie se pomstil, ukázal, že taktéž si zasloužil ten kill, nějaké ty goldy k dobru, ale Xerud má level 9, Melanie level 6. No, tady tohle je hodně jakoby patová situace pro junglera. A nejen z té stránky, že v tom týmu jakoby nejste už tolik platný, ale i psychicky. Víte, že jste jungler a že vaše role je nejdůležitější v začátku hry. Pak ještě navíc, když jste vibe mezi 6. až řekněme 14. levelem, potom musíte akorát chodící CCčko a vy nemůžete nic udělat. To je naprosto drcující pro mě. Přesně tak, mezi tím spadne i ta první potová tureta a to jsou další goldy a hlavně ještě to umožňuje to, aby botlane se přestěhoval třeba na mid a vyvíjela tlak.
pokusila se vzít třeba tu minou turetu a postupně takhle ničit ty objektivy. Za 40 vteřin bude drah a tam se říká, myslím, že zase budou silnější na ufajti. Už jenom poleto adventiče 5000, to je na 13 minutu opravdu dost. A hlavní teďka samozřejmě jenom jsem na Xenita, který už nemá vůbec žádný problém. Ještě ultimátku rozjíždí Kejna, ten utíká. Xenit s full životama, úplně, jako kdyby to nezajímalo, Kejna má pár vteřin do ultimátky, prosí, aby už přišel. A nakonec zapadá, že Kejna to asi vládne, ještě to zkusil. Já si myslím, že možná mě zkusit tu variantu vyběhnout do lany. Byl nakopnut chudákovi Kamsíkovi, který tak jenom se kouknul a tak dobře, když mi chceš, tak já si mu další killy. Výborná práce, odbálo se. No, Melanie dostal kill, takže opět dává goldy, musíme začít znova farmit, to je taktika. Přesně tak a vypadá, že midová Tyrina Tureta má opravdu co dělat, přece jenom 4 hráči jsou příliš. A zrovna v době, kdy je drak, nemají junglera, nemají topaře a vidíme, že Kamzík chce pokračovat dál a dál v čísování. Teď ale přichází už koly právě na draka, dobré již druhý drak, to už není tak důležitý. Přece jenom první a pátý je ten, který vy chcete mít. No každopádně na sebrání druhém drakovi, na sebrání druhého draka, není důležité to, že by se nadešel druhého, ale že tam neříte ani prvního vztahu nepřátelskému týmu. Tak. A teďka musí dělat posilovou hru vlastně na opati. Pokud je drak, tak snaží se pokaždé kontrolovat draka, aby nezískali ten bonusový damage. Když se to zdá těch 6% na stolik, tak dokáže to pomoct. Na druhou stranu se dá použít jako taktická výhoda, že vidíte, že nepřátelský tým vážně chce těch 6%. A bude se snažit jakoukoliv jinou to využít, buď získat nové tarety, případně to využít ke sníky Baronovi, který vzhledem k tomu, jak máme nafidovaného Balose a Irelia z Trinity Force ve 14. minutě. To bude štípat, pokud Xerud dělal problémy s Kejlovi už předtím, tak s Trinity Force je to ta pravá Irelia. To je ta Irelia, která opravdu ukáže zažitou loket, protože ten damage je najednou obrovský, dokáže i vydržet a myslím si, že tady už to je pro Kejl celkem nehratelné. Prohrává o 60 CS a to bude poznat, opravdu bude poznat. Melanie se tak nějak jako vrací do té hry, má je 31.5, už má vlastně tak 8 level a snaží se tím kluzmi, že pomáhat své úplně. Teď si představme, že hrajeme Jarvana. Jsme proti Serutovi. A nemáme šanci udělat vůbec nic, protože i když přijde můj vlastní jungler, který je hrozně pozdu, tak nemáme ani damage, abychom toho Xeruta zabili. Přesně. Na druhou stranu, na midu vidíme, že zde máme Leblanku, která si postavila Mega. Přesně tak, je tak odhodlný kam si vydávat killy, že prostě chci to zkusit. Ale taky, to takový babank. Ty taky se ti dokážou hodně rychle nevyplatit. Představ si, když mít 15 tapů, to ti jde dole, ale ten damage, který vyprodukuješ, to je jako Baalos, který se pouští do Nevady. Stun, Baalos, ještě má sebe Exhaust, ultimátka od Zouta mu ukázala, že tady Xerud může tady zkoukat, ale Xerud ze svojí tedy tady ukázali damage, ještě Kamzík to chce followovat, tady Kay skáče svojí kataklizmou, tohle to vypadá, že Kay, ale posledně, že damage, který přichází z řad neofajtu, je příliš velký a Xerud má double kill. Tady jsme viděli, jak je Kay hrozně pozadu. Jede full tank build, požil ultimátku a ani Leblance, která jde full AP, jsem udělal. Dívejme se na Kamzíka, je opravdu agresivní, má tam totiž follow-up a vidíš, že ještě nemá ultimátku a může tak zachránit svého midaře. A já si myslím, že Kamzík to teďka využil a je rád, že měl zady Derika, jako chtěl z Jirina. A tady to ukazuje, v čem je to třeba dobré. Máte Jirina, midaře, tak běž a můžeš dělat, co chceš. Vody tím bez problémů stále farmí a farmí, tak tež dvojnásobný rozdíl CS, ničíš tato duretu a ten rozdíl, jako jak se dobře začal resty, tak ustrácí opravdu hodně. Když se zaměříme na to, jaké jsou šance týmu IG dorovnat hru, co by mohli udělat, aby se vrátili do hry? Co budeme povídat? Přeskejluje. V tuhle chvíli v nejbližších 20 minutách nedoženeme. Co musíme udělat? Vyčkávat do opravdu toho lejku, kde můžu uplatnit Resta jako Kalistu, můžu uplatnit ten obrovský damage přes Zeuta, Melanin přes ten damage, ale ten damage, pozor, Germuty Bálo zmazadej Boryho a ten Bory má damage, pozor, odkopnutý Kej, přichází Zeut, který by mohl potrestat Bálose, to by bylo podruhé zase, to by se vůbec nelíbilo. Kamzík s Jennikem pokračuje, ale vidíme Boryho, jak mu to procne vlastně přes to internety a ten damage je opravdu, ale opravdu nehezký. Kejnovi se to vůbec nelíbí, i když staví tanky i temy, tak stále nemůže proti Bormu vůbec stát. A to má být Tomplin, Xerud si na něj dokázal, musí na teleportat, pokračuje dál a dál, Zeut utíká z damage Xeruta, Bálos netrefil svůj Sonic Wave, co mu vůbec nevadí, že Stingwarda by mohl jinak Xeruta
Bory přistechal na pomoc, to z toho bude Asal M Battery a tady Big 7 Gemi, stejně jako Bálosti boje o život, tak Resty byl nekompromisní, ale myslím, že na plomu to nevydrží, protože Bory svým posledním projektem si zařídil Double Kill plus ještě tu je tu v midu. Máme zde výměnu 4 za 2 ve prospěch týmu Neofight, tým Neofight získává taretu a uvidíme, o co se pokusí teď. Já si myslím, že to je ideální buď to risknout a na té 20. minutě opravdu zkusit toho našera s tím, že máš opravdu 7 kill na early, máš Bálose, který tam dá damage, má tam víceméně všechny, kteří to vádou. Xerud je tak, asi Xerud se nechal motivovat a hrajou podle mě s Kamzíkem takovou tu hru, kdo víc nastakuje, tak ten bude nejlepší. V podstatě je to hra Zilíne, prosím, prosím, nech mě vyhrát. A zde už možná začínáme chápat pick Zilína. Není to kvůli tomu, že má double stun, není to kvůli tomu, že je vylepšený nebo upravený. Je to kvůli jeho ultimátce, kterou se neplně využít. Buď greedy, ale stejně přežiješ. Ano, přesně tak. To je heslo Zilína. Tady Gnevara zkoušelou. I když si myslím, že kdybych jedl Xeruta, nevím, zdali pak by si moc polepšil, protože zády měl hned Bálose. A tady to vypadá, že ten advantage roste opravdu hrozně, protože ten rozdíl je už hlavní patrny jeden autak Nevada by nevidí, kde by hned za pár vteřin, stejně jako na to budou Resty, boje proti Kamzíkovi, ale vidíme ten potenciál Kalisty, která měla sice 2 killy, ale dělala pro ten Kamzíkovi, který měl relativně dost AP. Ovšem zde bylo perfektně vyčukováno od Leblanc, zůstala v křoví a i přesto, že Kalista mohla vidět, na kom jsou staky, tak se nechala zmást. Nechala se zmást tou pasivitou. Všichni víme, Kalista je hrozně pozadu, vlastně její tým je pozadu a člověk dělá chyby. Ona by měla kill, kdyby si všiml těch staků, jak ty říkáš, měla by kill, ale opravdu někdy se stane, že prostě si to neuvědomíš a když prostě po tom špatném targetu a pak ti to stojí víceméně jo. Bory přiskočil k věži, dal dva útaky a odflechnul se zpět. To nevím, zda pak bylo moderat rozhodnutí, možná, že i Xeru by neměl se zdržovat kolem enemy base, přece jenom jeden hůl, značí, že hned 4 hráči na tobě se sypou. A najednou to stace 5 proti 4. Ještě k tomu být za 20 vteřin a oba dva týmy přesně ví, kdy se drak spawnuje. Nebudem si nalhávat, není to o tom drakovi, není to o tom, že to bude 5 vteřin. Ale Asal M Battery iniciace na Bory, uvidíme, co to bude, protože Dynik drahí své Edikry znovu přes svoji ultimátku dokáže Bory ještě vstát, odplatit obrovský damage, Bory to otáčí, Bálos přeskočil jako poslední dákra, Nevada bojuje, co zmůže, tady kde zmůže už vůbec nic, tohle je Ace a Zilin ukázal, jak dost silná může být ultimátka. Zde Bory během 2 sekund dokázal vymazat 3 hráči, kteří se ho snažili zabít. Obrovský, ale obrovský damage, který on vyprodukuje. Infinity Yumu. Pustil si Yumu a rozdělal to. Mezitím se podíváme na staky. Skóre vyhrává v tuto chvíli Xeru, který má 11 staků oproti Leblance, která jich má pouze 10. Přesně tak a samozřejmě teďka to bude všechno zase záleží na tom, jak to budou chtít hrát. Můžete teďka si zase bez problémů Kraka, pokračovat přes, třeba přes ten top, si další týlovou kretu, další gold, který je sedma v pořadí. A už pomalu získali inhibitory. Jakmile získají tyhle ty druhé týrové turety, zkusit třeba tomu Barona, proč ne, ten damage tam bude. Možná taká bazor, Inside Game se pokusí o sneaky Barona, nepokusí. A nebo Melanie potká Kamzíka a Melanie, ahoj, já jsem Kamzík a rád tě poznávám. Vás taky. Přesně tak. Tohle vypadá, že málo si řekl, já vás nepotřebuji svého draka, ten drak to tak za mnou sám Xerud 1v3. Toto si myslím, že pro Xeruta je příliš moty, když bojuje, ale on z 1v3 získal minimálně aspoň jeden kill, což je pro něho celkem worth. I když ztratil staky. Ztratil staky, ale Syndra na ní užila ultimátku a Xerud tý stejně dokázal vymazat. Blesku rychle a podívejme se na další Xerutu v item. Běv svor. Full AD Irelia. Kamzík znovu na topu a se kamarád i s Kanem. Kane taktéž nedokázal vydržet tohoto kamarádství a Kamzík nemá moc kamarádů. Kamzík všechny své kamarády opravdu likviduje a tu je Leblanc 7-3. Když se podívám na 300, nemá ani 600 AD, když stačí těch 380, protože jakmile na to vodí tu Marku, přiskočí a se jí mrtvý. Navíc ona Leblanca zvolila Abyssalku, což není jen defensivní item, ale také to ofenzivní item. Máte 20 magic penetrace a to je v tuhle chvíli hrozně cené. Podívejme se třeba na toho Kaje. Armor, HPčka, ale žádný magic. A tady to vidíme, Kamzík, když se on jako obuje, tak to opravdu bolí. Resty je zdahodil svého supporta pryč z tohohle souboje, protože věděl, že Kamzík by se na něj pochutnal. A tady to vypadá, že asi Vory chce pušovat to, mezi tím, co jeho tým bude držet tu pozornost na midu.
a pomalými kručky se dostávají do New Base a to vypadá, že za pár minut by mělo být hotovo. Co se nalhává? Pomalu to si se bude Hermantečky, jak jsi říkal, nemá žádný Magic Resist, možná, že na to zaplatí ultimát, to odkryjí nás znovu, drží Kamsíka, ještě v naději, ale zase výborně zahrané, ten kritikál, Aresty nemá co dělat. Autoatak ultimátka, Aresty jde dolů, to je to, když má Grace itemy, to je to, když má Grace itemy, a Nevada sice huknul, ale huknul proti sobě Xeruta. Xerut i hned pokračoval, Xerut ještě flashuje dál a dál, možná, že z tohohle něco bude, ale něco spíš pro Zeuta, že bych to zkusil, ještě stunuje, bojuje o svůj život a minimálně o své turety, ej, zhlásí, Neofight. 23. minuta, plná kontrola nad drakem, 7 taret, žádné taretě, damn. Nevidím se v systě. Jak jsem říkal, Neofati potvrdili jsou velmi silný celkem a tyhle ty dva hosty, které mají jim vůbec nevadí, protože Denik je kvalitní support, 3-1-13, výborné score, pochvala. Opravdu zahrát Zima není tak, protože je to někdy občas velmi těžké AD carry, support. A samozřejmě, když má to funguje tom botlane, tak pak to nevidím, co jde už téměř tam. Na minu, tak zdejme se, to je opravdu ničivý insight. Zde vidíme výměnu healu za život. Vory byl nuzuncen, no spíše z respektu, popnul svůj heal a pomocí se ultimátku pořestil další kill. Vlastně bez ultimátky, pouze s tím kombem skryty. Okay, nemá svůj ultimátku, takže nemůže iniciovat, nevím, zda pak by si dovolil nějaké iniciace. Zeus se tam háže super miliona, aby se ho tady zbalili a nechodil tým do base. Tohle to je opravdu pro Insane Games Illuminati hodně těžká situace. Zde vidíme opět Xeruta, který tancuje před nepřátelským týmem a vidíme, jak dopadla minulá situace 1-3. Přesně tak. Syndra i při spožití ultimátky umřel. Kamzík vypadal, že by chtěl jinak, je tam, ale Nevada už čekal na ten hook nebo na to vyhození, jenom se přibliž Kamzíku a já ti ukážu. Moment, teleport na bot. A že by aspoň chtěl získat turetu, aspoň tu první symbolickou, ale teďka najednou bude chybět chybět v tom siegeování a obraně, když to musí jít, protože najednou otevírá možnost, že tam bude 5 hráčů pro 4, jsou to 5 nafeedovaných hráčů a co oni tam udělají? Víme, že pomalu ale jistě autokou tu nocnou turetu, tohle to nevím, zdali tak bude dobrý call. Nevíme, co to bylo dobrý call, na druhou stranu je to poslední vládní pomoc, ale Baos šel pro turetu, uvidíme, zda tak Baos umře nakonec přes svým Sirguard celé zachraňuje. Velmi sympatický hook a ultimátko od Kalisty, to je to kombo. Nakonec ale nesklidil žádný kill. Jo, ale pokračuje dál a dál, trefený s tom, uvidíme, dali pak Zeus bude tím pokračovat, uvidíme, co to bude, Xerud, káče, pojdeš, se si nevrátky, opřed se ho má tam ještě Demika, který mu dali tak ultimátku, nakonec ale není třeba, Vory ještě zkouší čelit proti Melanýmu, Denny, ale sám proti čtyřem, nakonec si odnesl minimálně kill, a to hlavně skrze svou ultimátku, ale co je důležité, že ubránili base, a získali dvě tarety, na bot. Otázka, dokážou to využít to, aby dokázali jak tu hru ovlivnit. Kamzík proskočil enemy base, to ani Resty nevěděl, kam se má dřív podívat. Tohle to je kill jak pro Kamzíka, který ale ztratil taky. Zatímco Xerud má 16 taků. A ten je BSL Pegasa, co on staví? Co on chce postavit bez Xerud? No, podle mě je úplně jedno, co v tuhle chvíli stavíte. V tuhle chvíli máte takové damage, že jedno tady stavíte tanky, nebo damage máte takový levelový advantage a máte takový backup ve svém týmu, když můžete dovolit naprosto cokoliv. Vidíme se tak, ale Insani opravdu musí vrát na ten, až ten pozdější leg, protože teďka stále, ještě by potřeba tak 10-15 minut na to, aby se trošku oklepali, ale ten push na botu by možná mohl pomoct, kdyby se jim povedlo vyfightit. Na to dostane to bot, než oni doběhnou. Z téhleté situace na bot, tak oni si pomohou respawnou, stále ty respawny nejsou tak veliké. A drak hlásí, že za 35 vteřin je k dispozici, což by byl další stav, když je čtvrtý. A to už je hodně blízko k tomu, aby bez problémů pak dokončili hru. Ano, to je nepochybně hodně blízko. A ty říká, že čekáme na pozdní late game. Co to do late game, když je skóre na kill 10-40. Se ruce pouští do situace, je tak 1v5, ale hned 4 hráči se stáhli dozadu. Řekli, tak my tě neuro v tom necháme, nechceme tam nic dál udělat. Možná chyba, možná se měli zastat svého supporta. Protože kdyby 5 hráčů se sletělo na Xeruta, on není tolik tanky. Vidíme slavý damage itemy, ale necháme mu strašně moc prostoru. No bohužel je tady ten respekt a naopak, kdyby náhodou tým EJ Illuminati použil své ultimátky, například Syndřin ultimátku, tak bychom měli
zbavení se ultimátky a Zilin by ho zachránil i Rayleigh, která by navíc dostala půl HPčka zpět. Melanie musí iniciovat ten damage, který vyprodu ke Xeru, plus ještě momentu, tady bude zřejmě ultimátka a znovu Xeru, kde půjde k nevě, protože má zdary Demika Exalt na válce, nemá žeresty, to je zkusit nějaký ten kill, Xeru ještě bojuje, ten lifestyle, který má skrze vlastně svoje dvojité V, je ohromné, je to ace, tohle to byl trade. 5 za 2, to vypadá, že už dokážou zničit. Padá první nesovatureta, druhá nesovatureta. Můžeme říct, že Neofighti ovládli první hru. Až na malé světlo okamžiky, kdy Insadi opravdu už vypadali, že by to chtělo točit, tak podle mě měli až velký respekt ke svému enemy, protože báli se odpovědět. Jakmile tam byl nějaký engage, tak oni se zatáhli a řekli si, mi to nepůjde. Co jsme právě teďka viděli, Seruka, který vymazával dvěmi třemi autoataky. Tak jsme viděli LeBlanc, která pouze pomocí svého Q, R, komba dvěma spěly ty čtyř zabila Adike. Přesně tak, první hra z BO3 je známa a Insight teďka mají o čem přemýšlet, musí si zvážit, jak budou dál hrát, protože takovým stylem to nepůjde. Nechali hodně prostor k Xerutovi a Xerut je velmi kvalitní top laner, který toho využil. I když na botu Resty to dobře zahrál s Nevadou, měli tam ten first lap, pokud si nemýlím, tak najednou, podle mě neměli by tolik agresiv, měli se spokojit s jedním killem, backnout to a těžit z toho, že mají jeden kill. Oni pak chtěli hodně, ale hodně deep povorím, který to dokázal stranat tím killem, tím pádem se tak nějak vyrovnal. Na druhou stranu zde je ten tlak, pakliže váš top laner umře, váš jungler umře, váš mid laner umře 1v1 na levelu 3, tak ty play chcete udělat a dokázat tím, že to dokážete zvrátit. Výborná práce Bálose. To, co dělal v enemy jungli, bylo neskutečné. On řekl si enemy jungli? To byla jeho jungle. No, možná, že jo. Ale Bálos opravdu Melanie mu nenechal ani kousek prostoru. Tam opravdu, když se spanovali ty buffy, tak tam byl Bálos. Když Melanie šel na golemy, tam byl Bálos. Když měl Jarvan problémy, než došel Melanie, tam byl znovu Bálos. A nebyl tam jenom Bálos? Pakliže tam byl Bálos a tři nepřátelé, přišla LeBlanca. Přišel Kamzi, který měl celkem dostačující damage k tomu, aby odradil všechny ty lety. A následně čekal, si myslím, že už teďka hnedka další zápas, protože hráči jsou přece už jenom připraveni, je to BO3. A znovu pište do chatu, komu fandíte. Myslíte, že to Insidi dokážou odvrátit, nebo Neofighti to opravdu tak našlapaným celek, který nezná tady teďka přemožitele? Můžeme věřit, že tentokrát se náš jungler poučí, nechá Balostovi tolik prostoru. Já vím, je to hrozně těžké, pakliže ještě mu necháme Lee Sina, ale možná banování, pikování, zaměřit se na kontrolu jungle, protože jungle byla v této hře kritická a jungle snowballnula ostatní linky. Co si pamatuju, tak hodně hráčů banuje Balosovi Lee Sina, já se nedivím. Je to samé, když znáte, že proti vám je opravdu dobrý Lee Sin hráč, tak ty nebudeš riskovat, tak třeba nevíde i early. To nemůže na to spolehat. Ty radši to bannu a nechám tam třeba open by Jarvana. Není takové zlo. Není to až takové zlo, než jako v early Lee Sin, který opravdu ti vycounter jungle všechno. A přeci své komba ti připraví killy a to je strašně důležité. Takže nejsi si myslím, že asi zaměřit se asi na tu jungle, na to Bálose. Protože Xerut, ať pikne co pikne, bude furt silný. A také je to důležité se zaměřit na to, že musíme nějak pořešit mid. Využít nějakého counterpiku. Zde jsme měli Syndru proti LeBlance, nefungovalo to. Udělali jsme early chybu. Ta nastála celý early a pomalu midgame, že pak si to snoubil. Vlastně midgame, ano, a pak, když si proti svému counterpiku postavíte Magile, tak je něco špatně. Tak je něco opravdu vysoce špatně. Co týče botu, tak opravdu Nick ukázal, že ten Zilin dehrá v kompetitivu, že jakmile řekneš běž dopředu, dám ti speedy, dám ti ultimátku, to funguje. Protože takhle si myslím, že třeba v solku to nemůže tak fungovat. Ty nemáš komunikaci třeba s tím topařem, že mu řekneš běž. Takhle mu řekneš běž dopředu, já ti dám ultimátku a jsme v pohodě. To je určitě pravda. Na druhou stranu jsme viděli, že i ta botlinka, jasně, snowballnula se, Vory využil svého snowballu díky tomu, že nepřítel udělal chybu, ale viděli jsme zde ten first kill. EG vyhrálo v podstatě bot a kdyby nebylo přehnaně agresivní, díky hooku. Mohli držet celou dobu farmu, mohli držet přesně tak. Tu Kalistu do té fáze, do toho lateu. Přece není to early, není to mid game, AD carry, je to late game. Je to opravdu ale beast late game. Jakmile necháte Kalistě prosto a ta frontline tam byla. Byla tam Syndra se svým AoE stunem, byl tam Jarvan, který nakonec jel full tanky kvůli Irelii. A byla tam Vi. Tu jsou 3, co můžou iniciovat a máš tam Kalistu, která háže ještě Blitzcranka. 4 iniciace. A tady podle mě to uspěchaná hra. Stála si EG tu první hru. Samozřejmě je to první hra z BO3, ale víceméně je to ta psychická hra. Ty když někam dojedeš, tak chceš vyhrávat už od začátku, protože takhle si pod nám, tak už musím vyhrát obě dvě hry, není to Neofighti. Máme první za sebou, teďka stačí už tu druhou vzít nějak v pohodě, nehrotit to, vzít si nějaké ty safe picky a už můžeme jít zase dál.
Můžeme, ale nemůžeme zase na druhou stranu tolik riskovat. To jsi říkal těmi safe picky, jak jsem myslel, ale přesně tak. Ale zase nemůžeš vytáhnout zase nějaké to SL z rukávu hned teď, ale třeba někdo tam má schované něco, co třeba nehraje. Protože vem si, když pikneš něco, co tam není enemy zvyklý, když budeš hrát, dejme tomu 60 zápasů proti Zedovi, víš, jak proti němu hrát. Co se ti objeví pak na midu něco, co se třeba ne, ani vy, ano takového. Teď najednou jsi taky zmatený, jako nevíš, jaký to má třeba teďka damage a takové. Stává se to, včera to přijde, se stává. My tu máme, ale už konečně ban fázi. Galio? Že bych chtěl Neophyte jet celé AP komba, báli se, že by Galio mohl mít moc magic resistu. A za to to není co říct, každopádně ban na Irelia, ten už je opravdu oprávněný, viděli jsme, co tak dopadlo minulou hru. Ban Gnar, tak to je žádné asi velké překvapení, když si myslím, že hraje, no kdo nehraje Gnara, já si myslím, že teďka všichni topaři, kteří hrajou, mají ve své metě Gnara, protože je to velmi silný topařek na lane fázi, tak v teamfightech a na druhé straně, je tam Lee Sin. A je tam Lee Sin. A teďka máme Irelia, Lee Sina a třetí pick byl na midu před celé Blanka, tak si počkáme, jestli tam objeví Leblanka, uvidíme za. Je tam? Tak ještě dva bany a měly by to v pořádku kompletně zabanované, každopádně. Na druhé straně máme ban GGR, Galio Gnar Riven, není to žádná tajná zpráva, v co jsem doufal, a máme tady first pick Yasuo. Já čekám k Yasuovi určitě Vi, červená, Janu, něco podpůrný knok, musíte něčím vykompenzovat, jakmile máte Yasuo, to znamená, že chcete jít třeba i malfightem, chcete něčím do toho teamfightu opravdu s velkýma gradama, tady je výborné piknout třeba smut toho Jarvana. Ale na druhou stranu, pakliže pikneme, first pikneme Yasuo, říkáme nepřátelům, že chceme hrát to kombo. Že chceme hrát to kombo, ale musíme si dávat bacha na to, že vlastně jsme first piknuli pik, který nemá nejvyšší prioritu. Lissandra je mnohonásobně silnější, řekněme li. A přichází. Mnohem cennější. A máme zde Vi. Jakmile trefí vzadu AD carry, proletí celým knokem, ultimate castle a... Už jsem se těšil, že uvidíme Katarínu z resetama. Na druhou stranu další. Unstoppable Force, to je ultimátka, která se lehko trefuje a pro Yasuo je to vysněné. Já ti trefím 4 targety, já si myslím, že opravdu inside teďka musíme pikovat něco, co přežije. To all-in combo. A tady si myslím, že opravdu Lissandra není špatný pick. Lissandra je opravdu teďka velmi, ale velmi silný pick, jak to s iniciací, jak to přes svůj ultimátku, jak to se svým poukem na lane fázi. Jarvan taktéž, vůbec není špatný jungler, ale co bych vyklubil ten Varus, to nebylo by moc dobré. Možná ta Tristana by dokázala se... Tristana pick dává relativně velký smysl, na druhou stranu překvapuje linka Tristana Leona. Abych tam měl třeba, už jenom skrze to, abych třeba uchránil do čeho, abych tam dal i klidně tu Morganu s tím Black Shieldem, aby uchránil třeba aspoň to AD carry, nebo aspoň někoho. Nebo vzít tam třeba Jainu. No proč, Jaina mi právě dává smysl, Jainu není proti... zabanovaná tuhle hru, to je první hra, kde není zabanovaná Jaina. Vidím 4 knogapy, Jaina volná, a na jiné pick. Proč? Jedno tornado ultimátka zkazí celé. Může zkazit celou tuto kompozici. A teďka mi to zajímá, pokud tady bude Twitch, tak znamená jiné. Twitch se schová dozadu teamfightu, oni naskáčou, zapne ratatata, projede celý teamfight. Ale pozor, teď mě zajímalo, jestli je to nějaký placeholder, nebo na dovodu opravdy. Ne, většině to funguje, když dá no. Twitch autoatak, tak Cassiopeia může dávat fungy. Takhle to vážně funguje. Když dá Twitch ratatata do celého teamfightu, na všechny, má Cassiopeia nastakovaný svůj poison a už jde Ečkama. Wow. Na tahleta botlane dokáže na level 1 vzít si first blood. To věřím. A podle mě tady by obrovská kontrola draka. Já jsem se kdysi bavil s hráči, myslím s Denikem, nebo možná s Bactrixem, že to kdysi zkoušeli for fun picknout do kompetitivu, že na level 1 si dali first blood. Máme se neviditelného Twitche. Asi veme funk, ten si veme slow. Slow? Slow. A hodí se to Iroh, je tam ten Ignite, takže tam je obrovský damage. Na druhé straně je to... Na druhé straně? Medu asi Ezreal, to bude rozhodně Ezreal. Na topu tedy to bude ta Lissandra, ale ten bot. Je to hodně risky, protože máte proti sobě Leonu. Jakmile tam přijde Jarvan, nateleportuje Lissandra, ty nemůže jakýmkoliv způsobem se moc bránit. Je ultimátkou od Cassiopeia. Ano, to jde, ale když přijde dobrá iniciace od Leony, ten Crowd Control tam bude. Mě překvapuje každopádně volba Leony a Lissandry do double AD kombu. A taky mě překvapuje volba double AD komba. Já chápu, že třeba měli vymyšlenou taktiku s těma tam čempionama, ale proti Yasuovi vzít Ezreala. Většinou proti Yasuovi chce říct něco, co ho panišne v early. Víme, že Yasuo byl hodněkrát nerfnutý, má sice stále winvolu, ale stejně nepatří těm nejsilnějším midlanerům, jaký byl dřív, jako například jen nyní Zed. A když vezmete Ezreala, tak Ezreal nemůže 1v1 s Yasuem. V podstatě nikdy. Ne. Takže v podstatě Ezreal říká, já si budu farmit, ale tím nechám Yasuovi farmu.
Přesně tak, zatím, pokud se nemýlím, dívám se, jak je to právě svaklé. Balos je jungler, šel na top, Denik je support, šel do jungle, Kamzing zůstal, Xeru jakožto topař, má AD a má Twitche, Vorej jakožto AD carry si vzal Cassiopeu. To je takové to, víš co, mě nebaví hrát teďka supporta, nechceš jít třeba do jungle, a tak víš co, já mám rád supporta. Ale počkej, nejsme na tom nějakém turnaji, no to nevadí, jsme přece porazili 40-10. Takže se jim pikuje AD carry Rengara, a tam se pikuje full AD team bez supporta, ano. Tady se pikuje to, že hráči si zní pozice. Ano, ale tak teď si otázka, jestli Vorej bude chtít hrát supporta, já jsem s Vorejem párkrát hrál do OQ i normálky, a i když hrál supporta, tak to rozhodně byl takový ten support, který se obětuje pro tým. A spíš takový ten support, který vám na levnu postaví Trinity Force. A bude brát killy, protože mám carry. Když řekne, já jsem carry a já to mám prostě v té krvi. Já nevím, jestli, nebo jestli hráči neměli tolik čempu, aby si mohli jako tak si vysadit k jiným účtům a na, tak se hrají tohle, to teď bude vyhovovat. Jo, takhle, no. To... Víš to jako, že ty máš třeba Cassiopeu, ale tvůj support třeba nemá. No. To jako dává smysl, ale jako přinásoval si kvůli tomu, že nekvitká si, já si říkám, si hodně si děláme. Oni se asi vymění pozice, zkusí to nějak trošku asi jinak. No, podle mě spíš nemají respekt ke svému soupeři a prostě se rozhodli, že si tu hru užijou. A případně bude vyrovnanější a pak se začnou zase znova snažit. Bude velmi zajímavý, jak jsem říkal, jede auta tak od Twitche, znamená, že Kasoba může jít fangama dopředu a to si myslím, že bude hodně otravné. Takže nás čeká zase trošku netradiční zápas. O, trošku. A já doufám, že si to užijete, znovu do četu napište, jestli pak Kenofati potvrdí tu svoji dominantu a s tímhletím, chci říct, trash pickem. Není to trash pick, je to trošku riskantní, agresivní, hodně agresivní pick. Záleží to zase na Yasovi, tam jakmile nevyjdou ty ultimátky na Yasova, tak si myslím, že enemy to může v klidu obrátit. Tristana v lejtu je opravdu... No nejen Tristana, ale ten ADS deal se Slzou, s Trinitou. Máme tam Lissandru. To je krásný kontrol, to je jako výborné kombo, ale... Double AD combo, Jarvan, Leona, Lissandra, chápu, že v late game to má asi velký potenciál, ale chci udělat i play v early, proto mají pravděpodobně tu Leonu. A nejsem si jistý, jestli to bude fungovat proti kompozici s Yasuem, Vi, Mouthwhitem, Twitchem a Cassiopeou. To všechno nám prozradí až nadcházející vteřiny a ještě do pokuta jste teďka na streamu nový, tak vás zveme do herního klubu Reload, kde se odehrává tahleta LAN akce od Top Gamingu. Budeme rádi, když přijdete za námi, popovídat si, podívat se, zafandit, poté si třeba zahrát tady pak roční provoz, takže pak můžeme dát nějaké třeba hry, takže určitě dojděte, my budeme jenom rádi a pomalu si nám tedy běží tahleta druhý zápas BO3. A dneska bychom měli tedy dohrát do semifinále, pokud se nemýlím, a zítra se pak hraje vlastně finále winner bracketu, finále pokračování, tak i grand finále. Samozřejmě, vlastně. Přesně tak. Takže my doufáme, že si to náramně užijete. A máme zde první hru, ovšem ještě nevidíme samotnou hru. Tak, menší black screen, ale to nás nemůže odradit, přece jenom v těch asi prvních minutách se nic nestane. Ovládat týmy patří mezi, nebo ty hráči jsou zkušení a ví, že nemůžou riskovat hned z začátku, že půjdou nějaký agresivní invade. Zase si pohlídají spíš ty svoje vstupy do jungle. Řeknou si, jo, tady by třeba mohli přijít, tady by mohl být problém. A prostě to zkusí. Tak už to vypadá, že pomalu, ale jistě se k tomu dostaneme. Celá grafika není úplně ideální, ale můžeme se pomalinku zaměřit na to, co se vlastně děje. Máme zde klasické defenzivní vardění, a to jak na topu, tak na botu. Ezreal už přichází na midlinku, ukazuje, já jsem ten midař, není to Tristana, což by bylo potom jejím reworku lehce neobvyklé, takže Ezreal je aktuálně meta midař. Přes díky své slze, díky své Trinity Force a díky jeho vlastně velice silnému power spikeu. A jelikož má vysoký range, tak dokáže i velice dlouho tradit. Mluvme o Ezreelovi. Přesně tak, Ezreal se... Jak jsme říkali, tak tam je hodně důležité teďka samozřejmě zahrát dobře ten botlane v podání Xerata a Vory, protože za prvé vypadá, že jsou svaplí, za druhé berou Cassiopeu jako supporta a proti samozřejmě Leoně, která bude chtít být opravdu agresivní a tady už vidíme, že čekají na tady vidíme, nevím, ukázalo půjde, se, že... Někdo půjde kolem, aby mohli aplikovat tu svoji smrtící past, ale oba dva supporti mají Ignite, což znamená na jedné straně Nevada, když půjde na level 6 all-in. Do Twitche. Ten nevíš, tam půjde znát. No klidně, samozřejmě, když půjdu do Cassiopeu, tak riskuju, že Twitch nabere
damage a může vás kusnout. Takže tady potřeba zabít opravdu Twitche a doufat, že pak to půjde. A my jsme tady ve full HD. Jsme ve full HD, přesně tak. Mě napadá ale otázka. Nemá na tu Cassiopeia mnohonásobně větší damage, i když je support? Já si myslím, že mám předem, toho byste bál. Teď nevada, s restým pomalu jdou a tady si myslím, že přijde ta past, na takové autě Fang má dopředu, restým schytala první damage, stejně tak Xerud, ale jak jsem říkal, frčí auto tak ještě flash, ignite, first blood, diprovodil, jak jsem říkal, auto tak a Fangy jde dál a dál a ignitem si odnáší first blood, velmi agresivní play, ale povedlo se, ty jsi odnesl first blood, nebo tvůj support, který je takový rádoby, ej, je to Bory, jak ty jsi říkal, to Bory, to není já se flashnu, dám si ignite a mám kilibre, já tady budu kilibre o tuhle tu hru. Každopádně tvoje taktika se ukázala jako reálná a pravdivá, uskutečnila se, já jsem tomu jako popravdě nemohl uvěřit, že něco takového je možný. Myslím, že doufám, že to brzo nepotkám v českém solo queue. To by bylo hodně, hodně příjemný. Hodně zajímá oba dva jungleři. Přece Melanie minulou hru se tak nedařilo, ale teďka přebírá svůj red buff, zatímco tedy Denek to říká. A uvidíme tady pak Melanie udělá nějaký impact na tento. Jestli z nepříjemný balansovit natolik tento. Přece jenom, když řekne Kejovi na to, tak on může snernout. Může vyvinout celkem obrovský damage. A šampové. To si myslím, že by mohlo. A zase. Ten bot tam opravdu bude teďka se v režii asi neofaj dobře získali advantage a budou se snažit tlačit ty creepy před chvíletu, aby co nejvíc z toho starnula věž. A teďka mě překvapuje, nevím, jestli to byly mindgames nebo to byl úmysl. Máme zde Malphite proti Ezreal'ovi, tím co jsme Yasuo poslali na to. A nevím, jestli jste se snažili vytrikovat, že přijde lane swap ze strany IG. Protože mám pocit, že Lissandra je pro Yasuo mnohem těžší soupeř, než Ezreal. Na druhou stranu je to možná také udělané kvůli Malphiteovi, ale nemyslím si, že Malphiteovi v early levelech, než nastakuje buď armor nebo magic resist, by jeden z komba buď Ezreal nebo Lissandra škodil víc. Máš pravdu, ale Melanie je na botu, myslel jsem, že teda půjde nějaký ten gank, ale přece jenom. Potřebuje, aby minimálně nevada mě level 3, aby měl to své kombo, kdy opravdu Leona na level 3 je velmi silná. Ona dokáže způsobit vlastně solidní damage plus ten crowd control, co tam je k dispozici. A Melanie na to chce nějak reagovat, nevada má stále zatím level 2 a uvidíme, jak Melanie tohleto zvládne. Protože kdyby se podařilo zabít jak třeba Voryho, tak Xeruta, tak samozřejmě je to dobrá zpráva. Vory nemá ještě v dispozici flash. A ten damage, když se co dělá support Egypte. To byl celkem jednoznačný trade, ale teď mě jedna věc překvapuje a to je Malphite summon spell. Nemá klasický teleport, ale má ignite. A v tuhle chvíli vidíme, že byl bez many. Pozor, Bory, teďka problém přichází Melanie, který jenom auto také usmrdilo Boryho. To byl ten bait, o kterém jsme mluvili. Oni chtěli, aby Bory vyšel tu svoji půlku. I hned přichází Melanie, odnáší si kill. Najednou je to 1-1 a to je to, co je nevýhoda. Je ta Cassiopeia, ona je spíše proti Leoně a Jarvanovi. Opravdu, tam ten damage bude enormní, který ona bude inkasovat. Zde vidíme, že Cassiopeia se pro první tým rozhodla pro slzu, se stakoval, chce být. Ale je tady návštěva v podání právě Denika, který chce zkusit něco na Zeuta, ten ale Arcane Shiftem jde i hned do bezpečí. Pozor Xeru, ten nevada, vydává pouze stun, ale Xeru vypadá, že by to chtěl ještě otočit a dát pár autoků do restyho, že bys tohle chtěl vytradit. Nakonec má ale problémy s Nevadou, nebo spíše už Nevada má problémy s Xerutem. Opravdu, ty víš, že je velmi silný, jakmile se mu podaří nastakovat poison, aplikovat, tak najednou ten trade mnoho nás. Já si jako pamatuju, jak jsem říkal, že Yasuo, Ezreal by měla být pro něj lehká linka a Lissandra by měla být těžší. To si říkal, ale tím podle svěstí, podle tlaku to vypadá úplně jinak, že Paolo se vůbec nebojí Keje a ten zatím trpí a na level 6 pokud trpí tornádo, tak si myslím, že to bude pro něj nejmoc malá zpráva. Dívejme se na Boryho, jak divuje Nevadu, ten tam chudák stojí obklíčený pod tou turetou a říká si, co mám dělat. Možná škoda, že netrefil aspoň ten stun a vystrašil by tak Boryho, který nemá za to výhodu, on si první koupil kapku, žádný sidestone, žádný tank item, prostě musí poukovat a poukovat a na level 6 byste možná mohl stát osudný. A já teďka právě zjišťuji, že i botlinka, jasně byl to ten First Blood, Twitch vede o 27 CS nad Tristanou. Je to tím tlakem, který... Je to tím tlakem, na Tristanou byl zde counter gank, ale já vidím problém v tom, že i Twitch, i Tristana jsou late game AD. Pozor, pozor, Bory dostává odchycené ještě ignite, tady si myslím, že Resty si odnese zasloužený kill. To jsem říkal, jakmile bude Bory příliš agresivní, tak samozřejmě ten crowd control, který mají inside, dokážou vyjít a může za pár dílů ultimátka.
Jak od Kamzíka, tak samozřejmě od Bálose. Byla smrtící břekno, který pobídl Bálose, pojď dej tam ještě Ignite a odnes si kill. Fungovala výborně a Bálose odnesl svůj první kill. A to je ta spolupráce, kterou potřebuješ na level 6, využít tu kombinaci maximum. Tohle to podle mě Zeud vůbec nečekal. On si řekl, s kam se tady vzal, co tam vůbec dělá? Proč použil ultimátku? Aha, já už tady vlastně míším. Přesně tak a Zeud tak daroval Bálosovi kill, který asi bude chtět pak to vyjít na tomto, co uvidíme, kolik bude to aspoň přeci jenom teďka, který hraje na to, že Bálos nemá ultimátku a on má, protože budeme daleko, už teď nějaký plus, on má teleport, takže on se třeba dokáže pak pohledat rychlý drakovi, řeknou si běž splitbušovat top a rychle snad porky na bot a máme draka. Na druhou stranu je otázka, všichni víme, že drak už nedává goldy, že tam nebude výhodnější pro Bálose, jelikož je to Yasuo, je to attack damage, který rushuje attack speed, static shivu. Jestli nebude pro něj výhodnější split pushovat, získat první taretu a poté začít hrát s týmem. Takže máme malfightovou kombo. Takže první ten static shift klasicky a poté to doplnit tím damagem a ukázat, že opravdu Yasuo pak bude nepříjemný, Melanie drží ten blue buff pro svého midaře. Zeud má kapku, takže může poukovat a poukovat. To samé samozřejmě má i u svory a tam to znamená, že on už poslal svůj boty, je trošku mobilní, ale nevada, bude mít level 6. Zde vidíme Yasuo nový build, lehce překvapivý. Asi si řekl, že prostě ten kritikál tam chce mít za každou cenu. No to je sice pěkný, ale jestli si jako všiml, tak tam je napsáno Unique Passive a očividně Bálose vytváří novou metu a mění pravidla hry. On si řekl, že ty goldy mu prostě budou chodit, to Bálose, on si dupne a ty goldy mu to prostě přijdou, uvidíme, co z toho nakonec bude a jak mu to pomůže tomu top lane. Kamzík mezi tím jenom čeká na ten Ignite, tu ultimátku, a jsem zvědavý, zdali pak stopu zase přijde pomoc od Bálose, bude to zase takový ten jednotrý kill, ale pozor, Nevada má level 6. Zatímco tedy Boris stále na svůj level 6 načkává a to se pouští velmi agresivně, ale ta agresivita má něco do své, protože vidíme, že Resty se nemůže přimůžet vůbec ke creepu. To je 60 creepů ku 30, zase o polovinu prohrává. Na jednu stranu můžeme říct, že Vory to feedí, Vory hraje moc agresivně, nechává se odchytit. Na druhou stranu, je to v tuhle chvíli support, je to Vory, ale je to support. A pak, když on umře, ale Tristan musí domů a nemůže farmit, tak zde vzniká ohromná výhoda za cenu smrti supporta. To určitě, ale Melanie na to pustí jako Kane bude chtít a proto asi ultimátku Bálose, back za ním, Melanie si přinese dobrý gank, Nevada dělá co může, Resty nemá tolik životů, nakonec to vypadá, že to asi stačit nebude. Možná z toho ale získají minimálně toho draka, protože vidíme, že v Dragon Pitu je nastihovný jak Kamzik, tak i Denek. Zde jsme viděli mimochodem, to jsme nezdůraznili, krásnou ultimátku od Tristany, která zachránila dva životy. To je velmi, ale velmi pomalá reakce, protože tato ultimátka tě opravdu dokáže kolikrát zachránit a bez nějakám říká. Toto si myslím, že nedopadne dobře. Oba dva mají ultimátky, teď bude Unstoppable Force do dvou hráčů, kdyby tam dal Denik a Slam Battery, bylo by to velmi zajímavé. Nakonec si řekli, víš co, vememe si Krabba, Pinkbardu, máme draka, buďme v pohodě. Buďme v pohodě, nemáme tady Yasuo, to je asi ten hlavní problém. Kdyby tam byl Yasuo, tak si myslím, že tam flashujou a skáčou jak magoři, ale oni si řekli, ne, my počkáme. Nemáme, jako oni nemají kam spěchat, jim to hraje do karet, oni budou mít itemy a využijou jim to malé kombo, tak to bude něco masivního. Dva, tři hráči, pokud budou trefeni, tak si myslím, že budou okamžitě k zemi. A zde vidíme na midu, Ezreal víme, chce stakovat, má sluzu, chce postavit Trinity Plus, potom začne teamfightit, ale malfight si toho vědom a staví stakující se build, postavil si trochu mana regenu a rushuje rozprofejku. Ta vyžaduje čas, než bude silná. Nebude tak tanky, nebude dělat tolik damage, ale postupem času bude sílit. Ten damage tam opravdu před ten štít nejde ani poznat, takže Zeud opravdu teďka musí jenom farmit. Otázkou je, ono, když bude sice farmit, ano, on pak musí dosáhnout to svou buildu, ale zase ten malfight tak bude celkem bestie, protože bude mít dost. Bude mít celkem abilitu, bude mít hlavně APčka a to je, co on potřebuje, aby v tom teamfight udržel ten frontlane. A ještě boku, tak tam samozřejmě Xerod už má ten náběh na botrek, to je to, co on potřebuje. Na druhé straně tam chybí ten Vyslor, aby ty trady byly na jejich stranu, i když oni mají silnější kombinaci. Tak stále si nemůžu tolik věřit, protože jakmile Vory začne Fanga mají agresivní do resto, teďka to přichází, auto attack i poison a Fangy ID. Okamžitý skok, tady není co řešit. Musí rocket jumpem i hned do bezpečí, tam kdyby nešlo, tak strašně riskuje životy, má jenom pouze dva potiony a nemá žádný lifestyle, takže to by šlo i hned dolů a myslím si, že to by bylo velký, ale velký problém, Asabal Force, ještě Ignite, plus Spark, plus dobro, Denik, Asabal, Battery ukazuje, je Zeute, ty dneska neutečeš a zase se snaží Zeutovi znepříjemnit ten mid a kill si odnáší Kamzík, což je pro něho velmi, ale velmi pozitivní zpráva.
Zde vidíme ten defenzivní Ezreal styl, stojí pod svojí taretou, farmí si pomocí kvéček, sakuje si svou slzu. A stejně to nestačí. Oni si pro ní naflashují, použijí summonery, přijde tam Vi, ultne ho na 100 HPčka. Vez ten damage to vyvíjí, jak jsou tak vory, najednou má nevadal ten kolem půl HP, už musí rychle doplňovat životy, nakonec teleport. Ale depo k Serutovi, tohle si myslí, ten damage by neměl asi zvládnout, ještě teleport topu, nejce pomoc, své bookman, první kill, co náš nevada, druhý kill, ale udělá prospekt topaře, týmu Inside Games a tohle to bylo výborné zareagování, ještě Kamzik má problémy, Kataklizm, Kamzik, kde tak nejzemi, Melanie nakonec nekompromisní, absolutně odlišná hra než ta minulá. 3 killy pro tým EG, výměnu za jednu taretu, rozhodně to není výhodný trade. Každopádně zde možná se ukazuje top pucení situace, trollpiknout si všechny role, aby to ono nelitovali. 1-3 vory, ne, sice začátku si dal frostbat a vypadalo to jako wow. Wow, to je pár. To vypadá spíš jako, tak zas tak to moc fungovat teďka nebude. Protože ono by to fungovalo, dejme tomu třeba proti, byla by to proti Jane, bych to bral, proti takovému Thrashovi, něco, co není až tak agresivní jak Leona. Přece jenom Ečko, stun, ignite, ahoj. Případně teleport ještě od topaře a je vymalováno. Samozřejmě Xerud bojuje, snaží se držet tu farmu a samozřejmě v teamfightech Xerud je silný, protože je to Xerud. Jakmile zapne ratatata, tak ten se prostřílí cestu. Vory tam bude s těmi poizny stále otravovat. Navíc má ultimátku i jako disengage. Jakmile dokáže trefit aspoň třeba skákající Melanie, dokáže skamení, tak si myslím, ten damage, který přijde, bude obrovský. Výborně. Mě by teďka zajímalo, jaká je atmosféra mezi hráči týmu Neofight. Mně je jasné, že po první hře byli nadšení, pak si trollpiknuli a teď je možná začíná mrznout úsně díky Lisandře. Já si hard, Denik už si chce zvlášit pojďme za útavy, tady přijde ale zřejmě ultimátka, kterou ale bohužel Denik nemá, pár kudelů, Borik je hodně, ale hodně agresivní, tohle to si myslím, že půjde o možná vstát život, protože ne čtyři hráči se na něho sebe jeli, Melanie běsní, Melanie ukazuje všechny kdy patří němu, ASLM baterie, ale našel svůj target, nakonec ještě přes ASL Force, kam si utíká, má za zády, ale dva oponenty, přichází Xerud, aby zachránil svého junglera, tady, ale nikomu, kam si kolik už někdo nepomůže, Xerud nepomůže taky svému chudákovi, junglerovi a tady je velký problém, že Balo sice split pushuje, ale za jakou cenu, Xerud je naháněn v enemy jungle a Xerud, co vymyslíš, zkusíš to nějak vyčukovat a Balos mezi ním získal čas, aby zničil tu přírodu, protože tu Xerud utíká před Melanie, říká nech mě Melanie, já nechci být utáhná. A nejde ani tomu kamarádství, to se budeme povídat. Ty zlouka děláš příliš minulou hru, zde máme Balose pouze ultimátku a static shivem, stáhl Lissandru. On jde flashem agresivní, máš totiž flash ignite, jeden auta hodili k tomu, aby se odnesl kill, ale má zady Zeuta, je tam Xerud, který to bude chtít oplatit, Zeut netuší, že tam Xerud nakonec skrze launu získává, Balos to otáčí Zeut, skrze svůj poison by si mohl odnést kill, nakonec Zeut ještě žije, zkouší ustát, poison by asi neměl stačit k tomu, aby ho usmrtil, ještě to otočil, nakonec Zeut zabíjí Xeruta, který se snažil ukořit kill, ale nevyšlo to. Jak Zeut přežil, a to si dokáže vysvětlit. Já nevím, co se tady stalo, tady opravdu měl být mrtvý, měl být na zemi a měl skvělé sesery, ale nakonec se vyšlo vody proti Restimu. Restima má respekt, jakmile bylo trefený poison, ví, že proti Vorymu s blue buffem nemůže jen tak stát. A mezi spolu dvou AD carry hráčů a vyhrává opět Vory. A to je přesto, že nás supportovali. Vory, jak jsem říkal, bude stále ten otravný. Xerud má zatím 0-2, ale i Timově na tom o něco lépe. Když máme na Restio, tak to nemáš tu info. Infinity to je ten základ, kterou potřebuji. Ani tím nemá. Mě teďka zajímalo podívat se na Goldy a porovnání Cassiopeia a Tristana. Přesně tak. To bude teďka důležité, protože pak jsem zase odvěd v těch teamfightech, jak si budou moc věřit, ale teďka spíš mě zajímá ten drak. Já si myslím, že naopak nechcou nechat ani jednoho draka zase Inside Games. Nechcou, je to jejich taktika, spolíhají na to, že je to taková záchranná cesta. Teďka bude Assault and Battery ultimátka, ten damage, který je vymazává i hnedka je. Sice to přežívá, ještě to zkouší, ale ta bola mu absolutně znemožňuje jakýkoliv způsob, je to tam vidět, ještě tam být Vory si odnáší kill, protože Fang dělají své, ještě Denik to kontroloval. Kdyby náhodou někdo chtěl se něho pustit na tam Assault and Battery, pozor, Denik je sám proti třem hráčům, tohoto hodně pocení a možná, že odevzdá Radova, má tam Xeruta, který mu pomáhá Xerut, ale už nemá follow-up od svého týmu, přichází až teď Vory, Zeut ví, že teďka je hodně špatně, ještě flash, kam si zabít Zeuta a ukazuje, že Tarik si nemůže jen tak ubíhat, že jungle znovu patří mu a drak by měl jít znovu na stranu Neofight, měl by se snažit získat na ten objektiv. Zde máme Yasuo, dvakrát dvojnásobný Azir s Black Dam, který předvádí neskutečné damage. Static Shift, BF Sword,
a společně s Malphitem dva hráči téměř usmrtili instantně. Drak jde pomalu, ale jistě budeme, je potřebný druhý stack, nikoli že důležitý, ale druhý je v tom, že enemy team nezíská ten první. A takhle by to měli hrát, ale Xerud s Borin by hodně rychle měli ukupit, protože nakonec bude ultimátka, jsem říkal, výborný disengage, jakmile to vpálíš dvou do obličeje, tak zastaví jakýkoliv plány. Aby to mohli zabít a bálo se jim tady s Ezreal, nedělá mu žádný problém tohle Ezreal, přece je to 1-4, dostal opravdu pokempeno, tam se nemohlo skoro ani hnout. Na druhou stranu Ezreal dostal pokempeno hodně, ale Yasuo i přesto, že přišel několikrát na midlinku, si vede farmu o 50 CS, takže oproti Lissandře jako velice dobrý výkon. Pokud vidím, tak Kay nemá s ním ani moc žádné itemy, je tam pouze Bulambota, je tam Kodex. Vypadá to, že asi chce první poslední Morlomekon, ale stál, on nemá v 18 minutě ani jeden item. A vidíme na ty goldy, když je to puch, tam je opravdu rozdíl, ale největší je na topu. Takže propásli, že Bálos byl odchycený, a to hlavně ultimátko potky a iniciaci Melany, takže další kill na stranu Insideu. Ten golový advantage je stále na Neofight, to je na farmu, to je na Kuretama, to je to agresiv Katadima, kam Zig neváhal. Unstable Force, kam... rychle, běží, tam jsem bezpečí. Velice slušný play, nechce riskovat své score a... Nevada to zkouší přes Solar Flare, nakonec ještě odskytí Boryho tady, se Bory z tohohle, jsem těch nemůže dostat, nakonec ale odpršoval z minimum HP, zkouší zatrašit Nevadu, Bory utíká, co mu jenom ten hadí ocas umožňuje, nakonec to přežil. Bory přežívá přes 6-0 Melany. Myslím, že pro Xeruta nastává těžká chvilka v porání Nevady a Restyle, kteří tam měli Vardu trošku smolná situace pro Xeruta, který si myslel, ale počíhám se na svoji oběť, nakonec ale Resty mu to dokázal zeždat. Resty je nekompromisní. Resty je nekompromisní. Má 3, vlastně měl 0-1, teďka má 3-1. A to znamená, že Resty je teďka zase zpátky ve hře. Má BF Sword, zachubuje mi Infinity. To je ten základ, který už měl sice dávno, ale pomoc se k němu blíží. Pak zapne svůj útel, tam má ten obrovský atak. To nepotřebuje teďka žádný... Nepotřebuje teďka toho zdíla, aby to vůstilo. To je to, co potřebuje. EG mají plán, máme dvě AD carry, máme Ezreal, ten nás carry v mid gameu a máme Tristanu, ten nás pokeriduje v late gameu. Ovšem, co se nestalo, máme Tristanu, ten nás carry v mid gameu a Ezreal, který nás carry taky. To je úplně krásná situace společně s Červanem, který je 6-0 a vytváří nepřekonatelnou frontlinku. Neofighti trošku riskou tím svým stylem hraní, že opravdu hrajou až moc agresivně. A zatím na tom asi nejvíc doplatí, jak se udá k Bory, pokud se snaží jakýmkoliv způsobem vyzdát na své enemy. Ale pokud je ne a ne, to dotáhnou do konce, ale co je důležité, hlavně že Neofighty mají ten team comp určený na teamfighty. Takže mě teďka podle mě jedno, jestli prohrajou 1v1, 2v2, ale jak mi pojedou 5v5, tak tenhle ten stroj zvaný Neofight musí fungovat maximálně přesně. A v podstatě mi takhle funguje a ještě jsem podíval na jednu zvláštnost. Neofight má 4 tarety. Neofight má pouze... Pozor, se robí mluvím na základ, tak no, taktéž to se stalo, Melany je boží, ale taktéž šel zemi skoro za úplně, že ti dívá Rex, který nebyl další na Gatem Summon, Hill ho drží, co se tady děje, nakonec ještě Mori to zkouší, co mu jenom funky dovolujou, ale tenhle ten teamfight zatím vypadá, že Insani zahrali o něco lépe, Melany nahání Denika Trendy, ale skrze svůj escape spell se měl se do bezpečí, ale flash od Melany ho mu to znemožnil, Ace! O můj bože, s takovým adventičem to zahazuji. Trej, dva, za pět. To jsme viděli nepovedené kombo. A pak, když se nám nepovede kombo, odbývá nám Yasuo, který je milý proti feedlému Jarvanovi. Pak zde máme Twitch 0-4. 9-0 Melany. To je opravdu jak změněný hráč. Ale to je důležité, zahodit tu první hru za hlavu. Říci, dostal jsem pokempeno, bohužel nemohl jsem nic udělat. Spoluhráči nedokázal nějakým způsobem pomoct. Ale teďka jsem musím schopit. Říci, co se stalo, se stalo. Ale když jsem na Xeru tady dokázal, jak Nevadu, tak i Melany ho dostat ze svojí věže. A on má damage. On jakmile dostane protect, tak opravdu ten damage tam bude. Ale to vypadá, že asi disconnect. A máme menší problém. Xerut vypadá, že to moc zajímá a tohle bude 100% díky, protože ten tower hit plus auto tak je konečný. Teď je otázka, jestli náhodou, já chápu, že Neofighti snaží dostat svou výhodu, ale tohle bylo podle mě docela očividný. Stál tam pod věží poměrně dlouho. Docela dlouho, neměl ultimátku, bylo jasné, že ji použil v minulém fightu. To se možná trochu nesportovní, ale je to hra, udělali chybu, ten pause mohli dát o něco dřív. Každopádně, můžeme zhodnotit mezi tím průběh aktuální hry.
Největší rozdíl vidíme na topu, Yasuo samozřejmě dominuje nad Lissandrou, a to hlavně díky tomu, že měl mnoho času na to, aby mohl splitpushovat, přičemž mezi tím Malphite se držel bez problému na midu, postavil si svoji Rod of Ages a Ezreal nebyl schopný nastakovat svou slzu a postavit rychle Trinity Force, jelikož dostal po Kempenu. Přesně tak. A to je velmi důležité. Na druhou stranu, když 0-4 kterou, tak stále produkuje damage. Co kdyby měl teprve damage, tak co by se s ním, co by teprve dělal? Přece jenom, midu máme Kamzíka, ten má 2-3-5, má Morlomikon, má Rodko a taktéž, to jsou pro něj celkem důležité itemy. No, na druhou stranu, sice Xerut nemá damage, ale ono v lejtu mít bude, to si už říkal. A možná v tuhle chvíli to damage místo něj dělá Cassiopeia. Přece jen Cassiopeia i Twitch nemají takové to narazové damage jako Graves, ultimátka, ale postupně. A sice to nevidíme, ale pakliže Cassiopeia dá někomu 6 fangů a nikdo nefokusuje, protože je to support, tak těch 6 fangů vám udělá damage. Přesně tak, plus tomu, že ty poisony se vám bude nahazovat. A on postupně času samozřejmě Vory bude nejsilnější opravdu v tom late game, protože on bude stavět jenom AP item. On bude stavět, kdyby klasicky byl, akorát s menším zpožděním. Nemá přísun creepu, nechtěl jsem říct, nemá přísun killu, ale to je Vory, on ty killy má prostě. Je 3-5-0 u supporta. A bude to ještě si myslím zajímavé, protože tady si myslím, že Neofighti už viděli tu viděnou hry a najednou Insidi ukazují, že nejsou tak slabým týmem, že prostě nepovedla se si jedna hra, ale z té druhé hře minimálně otáčí defense. Na killy vedou 8, ale zase goalový advantage je furt u Neofightu. A podívejme se na tu změnu, došlo ke zvážení situace, Yasuo prodal svůj druhý Everest Blade a my si mohl koupit Infinity Edge. To je něco vážného. Zde přichází krize. Možná je to ten nově nabitý respekt z enemy junglera. Minulou hru si junglera povodil, teďka si šel, můžeme říct na rovinu, potrolit lehce na to a jeho oběť z minulé hry má aktuálně 9-0-4. Přesně tak. Kouzlo, magie, budeme zaostření. Ještě nejsme. Nejsme. Chcete zaostřit? Zaostříme. Šik. Tak, už jsme... Ne. Mám to. Perfektní práce. Tak, my doufáme, že ta pauza nebude nic zásadního. Doufám, že to nebude za nějaký ten blue screen nebo něco podobného. A režie nás měla informaci, jinak my ještě můžete jednou zmínit. Pokud jste z Prahy a nemáte reload příliš daleko, tak určitě dojdete to Praha Smíchov, si myslím. Praha Smíchov, máš to přímo za sebou. Vidíte. Tak. Tak přímo za tebou, vidíte to Zborovská 30 Praha Smíchov, herníku klub Reload, tak určitě doražte za námi popovídat si za fan, je tady i plátno, na kterém to běží, takže budete mít ty zápasy i tady na místě a já doufám, že nás tady přijde co nejvíc, jinak můžeme ještě zmínit možná ty timery, tak minuta 35 do draka, to by byl třetí stack pro Neofighty. Ano. První stack by to byl samozřejmě pro Insidy. Barona teďka bych asi moc neřešil, oba týmy Barona rozhodně v tuhle chvíli ne. Vůbec nechcou nějak brát potaz, to je tam prostě Baron. Nám občas hodíme Baron, aby jsme ho zkontrolovali, co se děje kolem něho, ale nebudeme chtít teďka určitě od něho fightit. A co je důležité, Insidi musí vzít už konečně tu retu. Aspoň tu jednu, midovou, ta nemá za stolik, ale Kate asi nezmůže. No, jako, okay. Měl tak strašně tady, když jim tu šipu k němu letí, ta tu reta a ještě k tomu chci dodat další. Taková ta maska nad ním ještě k tomu, tak rysí, no. Tohle to je opravdu nepříjemný a... Ale já možná vím, kde teďka bych viděl problém. Podíváme se na Yasua, tak ten právě nabil svého nejvyššího instantního damage, jakoby power spike v instantní damage, Infinity Edge Static Shift. Tomu začít. V tuhle chvíli nemá sice sustain z botrku, který normálně potřebuje na kajtování a podobně, ale má svoje damage. Společně s Malphitem, který má Rod of Ages, nevím kolik přesně staků. Společně s Cassiopeou a tak dále, to nemusíme řešit. Na druhé straně už máme Ezreala, který i přesto, že byl pozadu, tak jeho tým dokázal vyhrát minulý teamfight po neúspěšném engage týmu Neofight a teďka si dostaví item z týry Muramanu a ten je dělat každým autoatakem o 100 damage víc. Představte si, že místo za 300 pade dáte za 400 pade. A posuneme se opravdu navyšuje, tak najednou vám to dělá velké číslo, ale co důležité, že hra pomalu, ale jestli bude pokračovat a... vidíme, Alexeru se zachoval. Nezmáčkl poison, kdybych mohl, nedal další auto, když mohl. Tohle to bylo opravdu... Tento gestující hráči nejsou opravdu, jak kdyby... Jsou tak šarege. Nejsou sebe škodu lidí. Je to zkažení solo queue na Eastu a na Westu. Takže řekněme to na rovinu. Herně, jenom turnaj a dělá si takové věci, jako... On by mohl, samozřejmě.
rozhodně mohl, ale oni to berou, musíme říct, podíváme se na ty piky, oni to neberou úplně tak vážně a to je možná i dobře. Pak když si věří, tak je to dobře, to dělá i zajímavější. A je to jak zajímavější pro ně, tak pro nás a určitě pro všechny diváky. Zajímalo mě, jestli Casey myslel, zda tak ho nechá nebo ne. Jestli měl v té hlavě, tak je to uteču, neuteču, uteču a uteču. Je přidávno snižování na midu a jsem zvědavý. Pak jsou jenom nějak rozkazit Hunčiku jedva tu retu, ale vidíme to, Mystic Shot a Xerox chytal dva Mystic Shoty a najednou je na spolu midu. A to ještě není hotová Muravana. Přesně tak, s Muravanou to bude daleko víc a to je síla toho Ezreala. Přes ty Mystic Shoty dokážete hrozný tajtí, dokážete přes Trushot barát na daily damage. Když se připravuje kombo. Zkouší někoho na damagevat a za 26 vteřin je drak, oni to ví, oni ví, že nechcete ani jednoho draka. Samozřejmě tyhle ty prostory hrajou dokrát neofightům skrzete to své kombo, jakmile se někdo objeví v té úzké ulice, i hned přijde ultimátky a bude velmi špatně. A možná, že Kay už ho nechutí damage, bohužel na jeho hráče, ale Kay je dole, Nevada by měl být dalším targetem, si se přitáhl na balose, ale to nestačí, Kamzik zničil Nevadu. I když to byla ultimátka jeho hráče, tak zničili velmi silný článek, který může iniciovat, který má hlavně důležitý výsledek. Ale zase všimněme perfektní windvoly od Balosa, který zamezil právě WAD kompů dělat iniciovat. Vypadá, že bych chtěl ještě pokračovat, dobře zkoušel, zda pak někoho netrefí, Denik má stále Assault and Battery k dispozici, takže nějaká ta iniciace tam může stále být. Xeru taktéž, tam do jiný použil ultimátku byl Balos a Kamzik, vidíme, že Balos zachumal tu ultimátku, tam ty kulany jsou opravdu malé. Vidíme, že Balos je ve 30 svého cooldownu. Kdyby nejvíc si chtěl vydumovat Balose, možná, že když viděl Denika vzadek, no, řekl si, za to asi nebude moc bezpečné. Vidíme, že Vorin má se trošku dokázal vytáhnout, tak určitě zkoušel točit, Vorin bojuje, nakonec se točí, resti se náši kill, ale vidíme, že Xero je v příchutě, ještě Alta, to přes datatata, Asal and Battery, Denik zařídil boj zářez Xerutovi, který ale tyhle mojí velmi těžké, přitom je sám proti třem hráčům uzdravřený. Vyčarovné ultimáce tady už nebylo. Jakýmkoliv způsobem jít pryč, nebyl flash. Ale zde jsme viděli perfektní play od Tristany. Tristana získala kill, dostala res na své W a mohla odskočit pryč. Ale jakož viděla, že jí followuje tým, tak tam zůstala. Obětovala se svou smrtí a její tým díky tomu získala triple kill. Naštěstí pro Neofighty už do podrakovi. Kdyby tohle se stalo před drakem, tak samozřejmě znamená lidiné. Je to drak a nic se neřeší. Ale jde vidět, že opravdu insani mají tu sílu, dokážou odpovědět, ale stále prohrávají ty góly, víme, že Balos na tom topu si dělá co chce. A já si myslím, že jak Zeus, tak ani Resty neobstojí proti Balosovi. Ta vola dělá hodně, ty dodže dokáže evidnout veškerý mistek, co dává Ezreal. Ale Ezreal už, když to už pomalu jistě tam chce mít tu Muramanu a hned z toho samozřejmě bude těžit. A bude jako vyprokal damage, opravdu. Opravdu, i když to byl jenom malý moment, tak přes ty fangy a přes ten pouzdy to opravdu enormní, co dokáže tahle Cassiopeia udělat. Tahle ta support Cassiopeia udělat, to musíme zdůraznit. Protože damage u normální Cassiopeia není zvláštní, ale u té support tak je tam maska, je tam vlastně gapka, by mohl na té infanty spamovat. A uvidíme, co bude, protože kam se na ultimátku ujinet na dva hráče, uvidíme, zdali pak to bude stačit, protože tady se samozřejmě snaží čekají zachránit, vypadá to, že tohle to jde, ale ve prospěch Neofightu, protože je to double kill pro Balose a ještě Assal M Battery Zone, ani RKG ten nedokáže utéct maximálně jenom pro svůj časový retu, kde bude se čekají hned čtyři hráčům, oni budou chtít zdemolovat, jo, tu retu Balose dokonce flashuje s Ignitem, ale pozor Balose, aby se nestal osudem Ace! Nakonec to Balosovi jen tak vyšlo. Balos přežívá, perfektně zahráno od Malphita, využil svého flashe nejen k získání killu, ale k ochraně svého spoluhráče. Vypadá to, že spadne další kurva již pátá pro tým Neofight, ale tohle není vůbec dobrá zpráva, protože jakmile Kamzi dokáže výborně zainiciovat, má tam pohled od Balose, je tam Denik, je tam vzadu Xeru a Xeru znovu nevyužil svůj ultimátku, nebyla ani potřeba, ale přesto získává nějaké ty itemy, má tam už Brutalizer, který mu zase bude boostovat ten damage. Povedl se nám ukončit Jervenovo Killing Spree. Konečně, to je po 10 killech. Po 10 killech je to možná trochu jako smutné, ale přece jen. Balos se vytáhl a ukázal pět. Ajajaj, Kamzíku, teďka bude velmi těžké, možná, že kdyby Nevada trošku lépe... Mířil, z toho by něco mohlo být, přece měl ta ultimátku, tam Ignite, ale takhle nahánět Kamzíka, oni nechcou, oni si potřebuje nechat jak ultimátku, tak Ignite do teamfightu. To je to, kam to potřebuje. Oni potřebujou dostat jak Balos se dohod, tak i celý.
Balos mezi tím bere red buff, samozřejmě pro něho to je velmi prospěšné. On se dostane hodně blízko jak Restimu, Zeutovi, tak on nemá s vámi problém, on je opravdu udemidžuje, protože tam staví Blade of Druid. Wow, staví Blady, nevadí. Každopádně, zde vidíme na jeho sobě ten red buff. To je perfektní věc a vyplatí to v tuhle chvíli mnohem víc jak Naxerutovi, který se drží vzadu a vlastně nemá přístup přímo k vybírání těch targetů, dělá damage do všech, Kasopa tomu pomáhá, ale Yasuo je ten, co skáče dovnitř a potřebuje nenechat se nechat kajtovat. Pozor, ultimátka jak na editor, jak na topa, že tady to pro Candy vypadá znovu vůbec dobře, ještě vody zkouší rozdat nějaký damage, ale padl právě toto bojci, ale Balos už je ve svém živlu, jeden target dole, tam ještě Kamzik pronosil target, Melanie neuteče, tady nemá šanci, Balos dal buffem, je opravdu really strong a jediný, kdo přežil, je Refty, ten se smutně podíval, jak celý jeho tým zmizel, ale Kamzik zautil, jaké je. Tak i Zeuta, dva důležité články, ani nesmá Balos se teď ukázat. Hele, tohle na mě neskoušej, já jsem tady k pánem a Resty ví, že tohle to není pro tým vůbec dobré. Právě tomu teďka jsme viděli krásné deja vu. Bitva na stejném místě, dva stejně zaučené targety a opět perfektní 4 killy pro tým Nelfight. Nelfighti nejenom, že si vzal další tory, my si berou in inhibitor a jsou už tu hru pomalu jistě ukončovat. 10 000 golový advantage na killy. Je to hodně vyrovné, ale co dělá velkou roli? Co budete? Je farma na topu. Rozdíl 8 CS. To je asi největší rozdíl. Ale hlavně tady Xerud to zkouší. Mystic Shot jen tak, wow. Hned trefuje Xeruda. Xerud si může oddychnout jenom na malou chvíli, protože True Shot baráž byla hned v zádech. To Xerud si dal hýr, řekl si, ha, co ještě mě čeká? O můj bože, za 35 vteřin, ale bude drak. Ve stejnou dobu, když se spawnuje Xerud, se spawnuje drak. A teď je důležité, aby insadi si to pohýdali a kdyby šli přesně na čas, tak by samozřejmě mohli z draka, ale to budou v Dragon Pitu, kde jsou otevření na Kamzika na Balose. A Malfight už má ultimátku Balos, rekolnul a blíží se a tohle je velice důležitý drak. Buď to čtvrtý drak pro tým Neofight, nebo první drak pro tým Inside Games, kteří ho opravdu potřebují. To je možná to, co by jim rozhodlo hru, protože máme například Ezreala, který profituje i z toho AP. A vidíme, že už hned 40 hráčů přešlapuje a vyčkávají na draka. Říkám, ale ten zem byl hodně rychle. Uvidíme, zdali pak se hodlám přes Asan Batel na včera. Asabudu Ford byl sice dobře trefená, ale nemal tam follow, takže první targetem došel k zemi, byl chyták Bory, ale na druhé straně padá jak Resi, tak jsou dvě AD carry, jsou na zemi, to vypadá, že Balos má volnou cestu, o můj bože, tady byla poprava celého týmu Inside Games. Malphite skočil ultinou sám, nebyl se follow od Yasua. Vi ultnula pouze jeden target, ale to bohatě stačilo, aby to poté Balos vymazal Restio, takže Denek se postaral o AD carry. Zeud mezi tím umřel, myslím, že na Balose a Xerud tam jenom tak nějak ani se pomu nedostal k tomu fightu. Vidíme, že má jenom 3 asisty, on zase než tam došel, tak byl po team fightu a to vypadá, že se jdou pro asi vítězství, že padá první Nexusová turita, padá druhá Nexusová turita. Tohle té BO3 je rozhodnuto. Neofighti tím team fightem ukázali Inside Games, že tady oni jsou silnější. V této fázi šlapali lépe a ten krok, který měli, byl smrtící a velká pochvala pro Balos. 12-10. Zvítězil i v tomhle souboji nad Melanie. Melanie měla 11-3. Je to pán Lesa. Přesně tak. Zase nám ještě zaostřit zkus. No, jsme si tak jsme si nepomohli, zkusíme ještě. Tak ještě jednou. Musíš rychle. Tak, už jsme zaostření. Za jak dlouho nás čeká další zápas? Já si myslím, že tak 15 minut dáme hráčům, než si nastaví periferie, než si seřídí své spely, své nastavení, všechno, aby jim vyhovovalo. Určitě zůstaňte s námi, neodcházejte a za malý moment, tak za čtvrtočky, budeme teď s dalším zápasem, takže děkuji, že nás sledujete, podporujte a když tak dojdete do reloadu a pojďte si užít tu atmosféru.